OK, 100%. Je to cool. Ale nás dneska zajímá maličko něco jiného a já vůbec třeba nevím, jak to pustit, ale... Má hrát? Aha. Výpravy. I tady se získávaly ty hvězdičky. Jsi měl víc bodů než to, ano, ty píču, 150 bodů, 150 000 bodů za to, abys dostal zlatou. A pak mám 2000, vole. Tohle je ono, ne? Chladná temnota. Blood Tiles, to by asi jako... Jo. OK. Počkej, jaká tam byla obtížnost? Žádná. Proč to rovnou hodilo hru, jebe? OK. Já jsem o tom četl pár nápadů a recenzí a něco takového, že prý je to takový něco jiného, no, už než ta hra samotná. Final notice to Lara Croft, a current tenant of premises. This is to serve as your final notice for the purposes of terminating your ownership of Croft Manor. You are required to immediately vacate and surrender possession of said manor to Atlas de Mornay, executor of estates. Lara, it is unfortunate that you have forced my hand. Píči, ono je to tady už. So be it. As you know, your parents appointed me executor of the estate in the event of their absence. Since your mother disappeared, her death was never technically declared. And given the circumstances surrounding your father's death, it's no surprise that he never drafted a formal last will and testament to account for this circumstance. Unfortunately, you have no legal claims to the estate. I'm willing to negotiate a modest monthly stipend from your trust, but only if you leave the manor by week's end. Don't fight me on this, Lara. Your mother wouldn't want that. Sincerely, Atlas. There has to be a will or some kind of evidence of what happened to Mum in the manor somewhere. Dad's safe. Už hraju jako. Počkej, ale já se teda jdu něco ještě mrknout, protože já mám taky pocit, že tam psali, že tohle má normálně fungovat, to je fucking divný. Překlady... Kde to není? Nevím, jestli jsem na té správné stránce třeba, jakoby, no. Přinejmenším bychom to prostě nechali v angličtině, asi to by mohlo fungovat, ale tady to fakt není.
Tak to je jasný, že jo, ale Bůh ví, jestli to bude právě, víš, jakoby. Rider Anniversary. Tak to je něco jiného, ale kurva, to jsem na špatný stránce asi třeba hádám. Jebe, bože. Jsem si to... Aj... Já vždycky všemu taky důvěřuju, třeba, To bylo... Tam jsem si to házel hry. Ten jejich launcher, lokalizace manažer. Lokalizace net, to je pič. Projekt. Forum. A. Takže jíte na, ale vlastně vůbec. Přihlásit. Je potřeba zapnout Styles. Jak se to nadávalo, vole? Kurva. A jednou tady o tom kurva nikdo nic nepíše, ty vole. Já jsem to tady pročítal, bylo to tu, halo. A má to všechno další. Ono to má být asi jako, že všechny DLCčka z toho Croft Manoru. By mi možná už teď dávalo smysl, no. Já právě myslím, že Croft Manor jako Croft Manor jenom tam je, vole, a ne, že celý tohle. Jakože respektive obě dvě. Style. Bloodties například není. To vidím třeba, no. Tady o tom není nic. No dobrý, tak já doufám, že to vyřeší třeba teďkon tohle, že udělám. Že to vyřeší. To mňamku. Final notice
to Lara Croft, a current tenant of premises. This is to serve as your final notice for the purposes of terminating your ownership of Croft Manor. You are required to immediately vacate and surrender possession of said manor to Atlas de Mornay, executor of estates. Lara, it is unfortunate that you have forced my hand in this matter, but so be it. As you know, your parents appointed me executor of the estate in the event of their absence. Since your mother disappeared, her death was never technically declared. And given the circumstances surrounding your father's death, it's no surprise that he never drafted a formal last will and testament to account for this circumstance. Unfortunately, you have no legal claims to the estate. I'm willing to negotiate a modest monthly stipend from your trust, but only if you leave the manor by week's end. Don't fight me on this, Lara. Your mother wouldn't want that. Sincerely, Atlas. There has to be a will or some kind of evidence of what happened to Mum in the manor somewhere. Dad's safe. To jsme v píči. Jsem to blbě pochopil, no. Nevím, jestli jsem teď nějak schopný to rychle opravit, jakoby, actually. Bude to strašně dlouho. Oh god. To nepomůže, že oni tam zůstanou ty texty, které to dojebávají v tom. Že oni tam jsou hozený jako polština a ta polština tam je jakoby prostě defaultně v té hře. OK, počkej, ono to možná půjde. To je hotový. To zkusím udělat takhle, ale no. Jestli to nepomůže, tak ho asi na to dneska serem. Já než to stáhnu, tak tady budeme půl hodiny, vole, čoviny dělat, ale tak mezi tím bychom mohli možná se nějak zabavit. Nebo možná i díl, jak půl hodiny, to já nevím, jak dlouho to budu stahovat. Kdybych to musel přeinstalovat celý. Jsem to úplně pochopil, no. Já právě myslím, že to Croft Manor je samostatný DLCčko, ale teď vole už chápu docela. Ne, ještě to nedělej. Dá být odinstalován. To zavřu. A se to přepečuje.
Teď nevím, jestli přitom nebudete lagovat stream, ale zatím, i když ono to jako to je asi jedno, vole, boť stejně prostě se nic neděje tady, takže whatever. Ty ve 30 minut píči yet there is no gameplay, si přijdu jak nějaký mega streamer. To natáhneme na 2 hodiny a pak teprve začneme hrát, OK? Půjdeme na Reddit, zkoukneme nějaký videa. Kolik toho bylo, že jsem to vypil najednou? Skoro půl litr, co těbe? Už se to jenom zapisuje. V finále vypadá, že tady nikdo není krom tebe, takže je to asi úplně jedno. No, teď by to snad mělo fungovati. Ale jmenuje v angličtině, i když já jsem měl už tu angličtinu nastavenou, ono bylo i předtím. Doufám, že mi to třeba nesmazalo save. Ne, dobrý. Že by to asi vadilo teda, ale... Musím se podívat do nastavení, jestli se zapojí titulky, ale když jsem to přenastavoval aspoň. A to by asi nemělo nic dělat s nastavením hry, actually ten zvuk je v pohodě. Asi není moc dobrý nápad si teď rozdělat ten digitář, když jsem vypil mlíko, co? Final notice
to Lara Croft, a current tenant of premises. This is to serve as your final notice for the purposes of terminating your ownership of Croft Manor. You are required to immediately vacate and surrender possession of said manor to Atlas de Mornay, executor of estates. Lara, it is unfortunate that you have forced my hand in this matter, but so be it. As you know, your parents appointed me executor of the estate in the event of their absence. Since your mother disappeared, her death was never technically declared. And given the circumstances surrounding your father's death, it's no surprise that he never drafted a formal last will and testament to account for this circumstance. Unfortunately, you have no legal claims to the estate. I'm willing to negotiate a modest monthly stipend from your trust, but only if you leave the manor by week's end. Don't fight me on this, Lara. Your mother wouldn't want that. Sincerely, Atlas. There has to be a will or some kind of evidence of what happened to Mum in the manor somewhere. Dad's safe. OK. Tak aspoň to funguje, no. Needs a combination. It's got to be in Dad's papers somewhere. Maybe in the library. My birthday crown. I was so proud of that thing. That's my handwriting. My penmanship was pretty good. Dad would have liked me to go to Oxford, but I insisted on UCL. Yep, looks real. Roth once offered to forge me a fake diploma to show Dad. Well, this is a hell of a thing. I met someone tonight, quite unexpectedly. But it shouldn't have been, it seems. I've been so buried in my work, so distracted by my latest revelations, I never bothered to notice my surroundings. But there she was, sitting at my table in the library. Her name is Amelia. And apparently she's been studying right next to me. Art history, of all things. I shared some of my research against my better judgment, but I wanted to see how she would respond, and she did not disappoint. I felt as if I was suddenly engaged in a mental game of chess, moving and counter-moving in argument. At one point, that poor old librarian had to shush us as if we were children. I feel so foolish for not having noticed her earlier. She's a brilliant woman who's challenged my ideas for the first time in memory. In truth, I don't know if she's feeling as exhilarated as I am right now, but I dare say our conversation was mutually stimulating. For the first time in a long time, I find myself thinking about something else besides my research. I hope she returns for another round tomorrow. My parents made a good team, challenging each other from the start. A picture with Dad and Anna. Never liked wearing dresses, but the color was nice. This is probably my grandfather Benjamin. Počkej, já budu teda v tomhle vůbec ty zombíci, pač já jsem to napsal jako do titulku, pač já myslím, že tady mají být v tom blue tilu. Dad's map of the forgotten cities of northern Syria. He was closer than he knew to finding the Prophet's tomb.
Dad's book about immortality myths might be useful in my research. Tomhle ne, o kurva. Ruinet. I finally introduced Richard to the family. It went precisely how I imagined. I see but polite grace from mother, indifference and disinterest from father, and thinly veiled contempt from Atlas. Of course they don't approve. To them, Lord Croft is the man who took away their beloved daughter and ruined her long-standing engagement, though I was never going to marry that repugnant Earl of Farringdon anyway. One might think they would be happy that I was being courted by a genuine lord of the realm. It just happens to be Richard Croft. In their eyes, the man who single-handedly ruined a once great family. But there's nothing to be done now. Watching how Richard dealt with their subtle insults and disrespect. Such grace and calm. I know he did it for me. I think I'm falling in love with this man. It will break my mother's heart, but I cannot live the life she imagined for me. My time with Richard has only made this clearer. It must have been hard for Mum to go against her family's wishes. I'm glad she did. One of Dad's Yoruba masks, a gift from a friend he met on an expedition in Nigeria. Tak to já jsem si ty DLCčka trochu popletla, myslím, že tohle až to druhý právě, no. The door to the library. This is the map I made for my first expedition with Dad. It shows a path to the library through the servants' passages. Takže ji budu potřebovat, že? Locked. There's got to be another way through. Dad's artifacts from the Nile Valley. I always loved looking at these. Dad became interested in immortality myths after his expeditions to Egypt. Too dark. Going to need a flashlight. Hi, Dad. I've been thinking about Mum lately. I wish I knew more about her. How did you meet? What was she like? Winston told me that she was a brilliant artist. Are some of her paintings locked up in the West Wing? And I guess I just want to know, did she love me, Dad? Did she ever say that she did? Maybe I'm just being silly, but will you tell me more about her the next time I'm home from school? Nothing. Lara, I've reviewed the report from your therapist. I have to say I was surprised to see a clean bill of health. I somehow doubt you've so easily abandoned your irrational claims. Indeed, where have you been the past few weeks? My secretary discovered that you booked a flight to Turkey on the 20th. You can't have been simply sightseeing, as your customs claims suggest. I know you're up to something, and I'll be damned if I let you use the Croft assets to indulge the same obsession that led to my sister's death.
It's not too late to relinquish your claims on the manor voluntarily. If you refuse, I will find a way to cut you off. Sincerely, Atlas. Well, hello there, Sir Lancelot. Don't worry, you won't be borrowing your sword this time. A proč ne? Já chci. The Grand Hall. Always loved playing in here as a kid. This will be one of the first things to fix. A phoenix figurine. I bet this appealed to Dad's idea of immortality, of rising from the ashes and being born anew. This belongs to Anna. Most of her belongings are in the guest house. What was she doing in here? Someone has a sense of humor. Lara, you know the West Wing is off limits. I'm sorry, I just wanted to see. We've been through this. Was Mum's room in here? Just stay out of there, darling. Dad was always so protective of the West Wing. Locked. Need a key to open this. What are you doing sitting there on the floor, Mistress Lara? Looking at the compass, thinking. What about, if I may inquire? Just thinking about discovering faraway places, about finding adventure. I'm sure you will, my lady. You've the soul of an explorer. But don't grow up too fast. No, to se stalo jednou takhle na ostrově. The offer came in the post last week, and I still haven't told Richard. He flew ahead to Tibet, where I will meet him shortly. I never told him I was submitting my work. Never thought there was a chance of being accepted. But a gallery tour is not something I can pass up. The show will take me away from England for over a year. I'll begin in New York and travel across the United States and, oh, God, I'm giddy even writing these words. When Richard and I were married, I was prepared to relegate my painting to a hobby, but it was Richard who objected, who gave me my atelier and studio. Without that support, I might still be painting boring landscapes. Now I can't shake the foolish sensation that leaving would be a betrayal. He will laugh at that and insist I accept, even though I know it will break his heart to be apart. He never once asked me to sacrifice any part of my life for his. I have, of course, in 1,000 small ways over the years, but he would never ask. The discussion can wait, and I will join him in Tibet. I won't cast a shadow over his find. I will be by his side in his triumph, as I know he will stand by my side, in time.
I'm not sure. I really need to brush up on my ancestors one of these days. Got to remember to pack this for my next trip. Should be able to explore the dark now. Mhm. Hey Jonah, sorry for not getting back to you sooner. I've decided to do some research at the manor. A lot has happened and I need some time to think about what I want to do next. This old place is filled with memories and secrets. Uncle Atlas has tried to keep me out of here for so long I don't even know if I want to keep it. But after everything that's happened, maybe I can find out what it still means to me. If it's worth fighting him for. I'll let you know how things worked out when I'm back in London. Another one of Dad's immortality artifacts. I think Roth bought this for him from a trader in Greece. Lara, since your return from your expedition to Yamatai, I've grown increasingly alarmed at your erratic behavior. I can only assume you suffered some kind of psychological trauma and are only acting out as a call for help. I want you to know that I hear you, loud and clear. Anna and I agree that it's time for you to be evaluated by a professional. I took the liberty of arranging an introduction to a highly qualified colleague of mine. You should be receiving the details in the post soon. I want to impress upon you the importance of this, Lara. As executor of the estate, it is my duty to see that it is left in capable hands. And if I may be blunt, you're acting like your father when he was at his worst. He nearly lost the manor himself in those days. I'd hate for you to repeat his mistakes. I encourage you to embrace the help I'm offering. Sincerely, your uncle. Fuck you, uncle. Amelia, the news has reached Mother. She knows that you broke off your engagement with the Earl of Farringdon. She is beside herself with worry. But, for the moment, she's controlling the narrative. As far as anyone knows, you're just having innocent second thoughts. But the moment your affair with Lord Croft goes public, it will be too late. Our name will be as ruined as this man you've chosen to bed. Don't you see that you're being selfish, Amelia? Please, consider your family. You're a de Mornay. Everything you do has a greater effect on us all. I'm coming down to London soon. Don't do anything rash until we have a chance to talk. Já ani nevím, jak to tam bylo zdůvodněný. Já třeba celou dobu hrál na nějaký starší verzi. A je patch, oni teď vydali nějaký patch. Nedávno, jak to překládali na tu anniversary edici nebo na co. A tam to ještě úplně znemožnilo už ten překlad nebo co, takže ten překlad fungoval na nějakou tu starší beta verzi, co jde na Steamu jakoby nastavit. Ale všechno jelo v pohodě, tak asi v pohodě, víš co, ale... Nevím, proč není přeložený tohle. Asi moc textu možná, no.
They say a good test of a relationship is how well you travel together. Well, I'd say Amelia and I have passed that test with flying colours. Indeed, these last few months in Egypt have been nothing short of extraordinary. She and Roth get on like old uni chums. In fact, the two have spent more than a few nights drinking and playing cards into the wee hours. Despite her decidedly proper upbringing, Amelia's taken to roughing it more than I ever have. She fits in and connects with the local populace with such amazing empathy. Because of her, I've had a bit of an unexpected breakthrough in my research. She managed to convince an artifact dealer in Old Town to sell me a magnificent and quite unusual Tibetan scroll. From what I can tell, it seems to contain details surrounding an immortality ritual of some sort. I think it's time for me to take the next step with Amelia. In fact, I don't think I can wait any longer. I will ask for her hand tomorrow in the bright Egyptian sun amidst the dust and ruins. I'm not surprised he asked her to marry him as soon as he got the idea. Pičo. Amelia, I know we have had our differences in recent years. I've tried my best to keep an open mind about your relationship with Richard, but I just can't let you go on this ill-conceived expedition without saying my piece. You say Richard's theories have merit. You say that he may have actually stumbled upon some mythic, unknown truth, but I have seen nothing to support such claims. And while your word may have been enough in times past, I cannot let you squander away what remains of your name and reputation, and that of our family, truth be told, on some damned foolish crusade. I intend to go to Richard's investors and let them know exactly how he's spending their money, but I want to give you a chance to put a stop to this yourself. Please, don't go to Tibet. If not for me, at least for Lara. Vyděrači skurvený, ty vole. Still just as creepy as I remember. My lord, I hope this missive finds you on a successful expedition and in good health. Before I bore you with estate affairs, I wanted to let you know that our little angel has been into some mischief. As always, I indulged her in our usual game of chess. Over the course of the game, she broached the subject of her mother. She's having trouble remembering her now, and wanted to enter her ladyship's atelier, which you sealed off, to play on her mother's piano. It enraged her when she wasn't allowed to go in, of course. For someone so young, she has such strong emotions. Later in the day, she set a trap for me in the walk-in freezer, of all places. Before I knew what was happening, I found myself locked inside. Mrs. Sheffield discovered me an hour later, shivering and somewhat peeved. It took us an additional hour to find Lara in the grounds. I know all her hiding places, of course, but this time she really did not want to be found. Call it years of observation, but I can tell when she's out of sorts. My lord, if I may be so bold, she misses you fiercely. She is lonely for her father. Please consider a call as soon as you are able. Jo, zamykat někoho v mrazáku. To byla taky thing, co jsem dělal rád. Poor Winston. I remember being so angry. He was always so patient with me. V tom starším Tom Prideru, jako ne, že jsem to dělal IRL někomu, WTF. Docela blbý, vyzněl jsem se tak zamyslel nad tím. King to Queen 1. I'm going to win this time, Winston. Clever girl. But you should know by now, winning isn't everything. Queen to King's Bishop 6.
Check. Easy for you to say. You always win. Knight takes queen. What I mean to say is try to enjoy the journey, Lara. Don't rush to victory. Bishop to king 7. I know, Winston. I just want... Oh no! I didn't even see that! You should also know by now, I'm not to be trifled with on this board, young lady. Mate. Oh, I am going to win. Someday. I would play chess with our old butler Winston on this board. Never could beat him. I always chose white. Maybe if I let him go first once in a while, I might have won. Má tohle být jako král? Proč tam jsou dva králové? Co ti jebe? To asi nebude, oni jsou trošku jiný. I'm at a crossroads now. Good Lord, that's such a cliche. But there's truth in it. 2 roads before me. Both present joy and compromise. A life with Richard, adventure, intellectual pursuit, perhaps a new family. But also a man obsessed with something I cannot understand. Or a life of obligation, upholding the de Mornay name, embracing our traditions, not losing the family that raised me. Oh, this really is a rubbish choice. I don't want to lose them, but I love the life I've started to build with Richard. He comes with his own difficulties, but I can accept them. Will it be enough? Everything is almost ready for Mistress Lara's birthday expedition surprise. It's been a bit of an all-hands-on-deck effort organizing the affair and keeping it secret. She's obsessed with Egypt, memorizing hieroglyphs and ancient Egyptian districts, so she'll be delighted with what Lord Croft has come up with. This will be good for her. She's been acting up of late, but I know she's just craving more of her father's attention. He's been so buried in his research. It'll be a nice moment for the two of them to reconnect. And I do believe he needs it as much as she does. Dad loved a good bottle of wine. I can still smell his favorite Bordeaux. Dad, this is it! The basement of despair. Indeed, Lara. Muster your courage, for this is the only path to the Library of Infinite Knowledge. Look there, see the string? An ancient Egyptian tripwire. The Keepers of Knowledge want none to disturb their treasures. We must tread carefully. Let me lead. I know how to spot all the traps. I'm sure you do, my darling. Lead on. Asi nemám jako problém s angličtinou.
Ale jo. My stuffed bear. I couldn't have a tomb without a mummy. No, dobra. One of the wire traps Winston made for my birthday expedition. Winston used my hair ribbons to make this. He and Dad put a lot of work into this birthday surprise. Water damage from the main hall above. This bust of Anubis was from Dad's Egyptian collection. He must have put it down in the basement for our little expedition. Ne, to prostě zkusím, ty vole. Halo? Jo, to je ta baterka, ježíš. Oh. Plans for adding electricity to the manor. Dad used to say his granny hated all the bright lights. There's a missing page. Amelia left tonight. She packed her suitcase and walked right out of here, and I didn't even notice. Like those days in the Oxford Library before we even met. I just had my nose in a book, lost in my own world. I am such a fool.
I have let my obsession with this damned ritual of long life rule my better judgment for far too long, and it may already be too late. How could I have not seen this coming? I've made this mistake over and over, always putting my research before my personal life. But it's never hurt like this before. I simply cannot live without her. If I have to give up this accursed quest that has plagued me for so long, then so be it. I am going after her, right now, tonight. No comment, okay. Okay, Dad's ledger has to be in here somewhere. Hopefully it has the combination to the safe. I've created a clever little map for Lara's birthday expedition. I used the invisible ink Amelia picked up for me in Morocco so many years ago. At the time, I remember being so annoyed by that rather aggressive street vendor, but she just smiled in her sunny way and paid him without a second thought. I assumed it was just a tourist scam, but it actually works. Turns out it requires a very specific kind of vellum and a heat source to illuminate the ink after it's dried. It should prove a nice challenge for Lara to puzzle out. I always accepted that Richard's rather unorthodox research was just something I had to live with. But this time, the thrill of discovery has taken hold of me. I never imagined I could be drawn in this way. Richard cabled to tell me he's found the monastery. The symbol we deciphered in the scroll was the key to its location. I don't know if I honestly believe that this will lead to the fabled elixir of life, but I can't help but feel that a great secret awaits us there. My brother was threatening to shut down the expedition, but I managed to talk him down for the time being. Now I am going to meet Richard. I would bring Lara if I could, but she's still too young. She'll be in good hands with Winston, and when we return, her parents might just be a bit more famous. This music is familiar. It's beautiful. It appears Sir Reginald's helmet fell off. Or didn't I put it back properly? For God's sake, memorize the combination, you fool. Lara's expedition treasure, my favorite painting by Amelia, the day of our wedding anniversary. Kvituju. Okay, got to find those objects to figure out the combination to the safe. There's something else here. Dad's lighter. I don't remember him ever using it, though. The Croft family crest and initials PC. I wonder if this belonged to my grandfather. Jako Benjamin Croft? Oh. Okay, should be able to light the fireplace now. To je dobrý. I've reached the monastery. As Roth predicted,
It was hidden deep in the Himalayas, and now that I'm standing on these high stone walls, I am overwhelmed by the sheer beauty of the mountains that surround me. It is simply breathtaking. But what adds to their spiritual majesty is the truth of this place. The monks welcomed me, as is their way, but they seemed to expect me. They must have known someone like me would eventually come seeking answers. I know this is the place. They've conducted the ritual before. I have seen the evidence, the distinctive symbols carved into the floors, the art displayed on the inner chamber's walls. They've created the elixir before, and they will again if I can convince them. I sent Amelia a message straight away. I want her by my side for this discovery. Dad was looking for an elixir. Was it the elixir of life? I remember this now. Each district in ancient Egypt had a symbol and a number. I always preferred these symbols to the actual number hieroglyphs. Now, let me see. These two myths are referencing the same source material. But where did I see this image? Dad, I think it's this one, in the chapter on Egyptian districts. Why, yes, I think you're right, Lara. I remember the page with the illustration of Ra. My goodness, you've been paying attention, haven't you? This could be an important breakthrough. Does this mean I'm your research assistant? That and more, my darling girl. Takes me back. Those were good times. The best times. This was always one of my favorite books in this library. I used to trace hieroglyphs. Říkal Vojku, ten symbol znám třeba, no. Pak jak řekli Tora, tak mi to došlo, že to je vlastně očičko. One of Winston's notes. He always hid sweets for me to find. Je to to, co čtu? Jaffa Cakes next to William Blake? Huh? To asi ne. What the fuck? Jaffa, vole. Jaffa Cree. This is my handiwork. I used to love drawing pictures of tigers. Yeah. Spent so many hours in here, reading, dreaming of my own adventures. Jako tygři byli v těch starých hrách taky, no. Took quite a tumble off of this old thing when I was a girl. Still feel it in the shoulder from time to time.
Šla ta knížka třeba sebrat, co tam byla. Blank, except for the image of a key. Jsou I tady. remember this map now. It leads to the master key, but we made it with a special kind of invisible ink. It could only be seen with the heat of a fire. I think I stashed one of Winston's master keys in here when I was a kid. I can see the map. Looks like the key is hidden under a trunk near the bookcase. X marks the spot, as they say. The master key. This should get me into the West Wing. All right. This should open most rooms in the manor, including the forbidden West Wing. I think there might be more clues to find in the library. Píčo. Ah. This picture was taken in the library. 1820 additions to the main hall in progress. Ale to není to, co jsem hledal. The Pharaoh's crown from my birthday treasure hunt. How old was I again? 6? 8? I think this hieroglyph corresponds to a number, but which one? Ale to vím.
Ty vole. For God's sake, memorize the combination. Jo, prdel. Jo, ono je to braný jako tohle. Crown a Hieroglyphs Worksheet. I remember this now. Each district in ancient Egypt had a symbol and a number. Tam byly ti dva Always preferred ptáčci. the pharaoh's crown from my Yeah. birthday treasure hunt. Takže 5. I remember this now. Each district in ancient Egypt had a symbol and a number. I always preferred these symbols to the actual number hieroglyphs. Ani postranej papír nikde. 5. For God's sake, Dobra, to máme memorize. první. Okay, Dad's clues mention Mum's paintings and their anniversary. Hopefully I can find some answers in the West Wing. No to budu muset, pač já nikam jinam nemůžu, ne? Tohle ale není West Wing. Mistress Lara, I took the liberty of preparing a tray, as dinner did not go according to plans. I've included, in addition to your meal, a few treats. I would appreciate it if you kept this between us, but I felt tonight called for something special. If you will forgive me the indulgence, your rapid exit from the dinner table had me concerned, and I wanted to impart something that I hope sets your mind at ease. I have known your father for quite some time. There is an intensity to his passion that can be frightening, but I recognize that same passion in you. You're more like him than you know. Never doubt that he loves you more than his research, more than his artifacts, more than anything in this world. Storms pass, and tomorrow will be clear and blue again. When you have finished, please leave the tray outside. Be well. Yours, Winston. Nom nom. Jo, tady jsem to otevřel. Jo, sip. Jo. Jo, to jsou jenom tyhle ty dveře, aha. Worse than I thought.
With Amelia gone, the manor is a different place. A dimness pervades, a quiet I can't stand. Even though Lara is too young to understand what has happened, she also senses the change. She's asked after her mother only once, and I'm afraid my reaction must have terrified her. I will need Winston more than ever these next few months to help look after her. I never quite realized how much grief can consume a man, but I am utterly consumed. I know I can't escape the pain, but I will try my damnedest to avoid it. I will seal the West Wing for as long as I live in this place. It will remain exactly as Amelia left it. Perhaps someday Lara can find her own answers there. I believe it took this trip to push me over the edge. I've been able to see Richard in his element, seeing him at his best and his worst. I've experienced the purity and chaos of his passion, and I came to realize I want his passion in my life every day. So it's done. Richard wanted to wait another 4 days until my birthday, but I wouldn't have it. Once I make a decision, I prefer to get on with it. So we found a small chapel in Luxor that was just right. And with Roth and the others at our side, we married as the sun set over this remarkable land. Mother will never forgive me. Atlas will forever resent me. But I don't care anymore. I'm free of De Mornay obligations, free to pursue my own passions and live my life surrounded by those who will encourage and challenge me. I'm excited for the future, whatever it may bring. Tomorrow, Richard and I return home to London as the Crofts, forging our path together. Ale tady není datum. Datum chtěl, ne? For God's sake, memorize the combination. The day of our wedding. Oh. Všechno v levých skříňkách. Amelia would not have approved. That alone should have been the end of it. But I am, as God made me, a stubborn fool. I locked all the West Wing's doors, and I shall not open them again until either my life or my obstinacy comes to an end. The night before, Roth told me I would someday change my mind. Like a broken arm cast in plaster, he said. The wound would heal, and we would someday shed the bandages to be whole again. The metaphor made me furious. The clumsy way he cast our loss off as nothing more than an inconvenience. There is wisdom in his rough words, but I've done what I must. Perhaps one day, Lara will throw back the doors to let the sun shine in again. Maybe she will find her own sense of peace in this place. Už to tam lítá. At least that old No. thing still works. Mum's wedding ring. I always wondered what happened to it. The inscription is faded. Vidím yours. Ally. Tam to je step. Step ally yours. Co? To ne. Tady to asi bude ally. Ale tam to nevím, kámo.
Nevím. I am bursting with pride. Amelia is with child. It is amazing how everything in life can change with such a simple event. Obviously, we don't know the gender, but already we've discussed possible names. Perhaps Benjamin, after my grandfather, or maybe Griffin. He was more infamous a Croft than even me. No, Amelia wouldn't have it. Besides, she's certain it's a girl. She favours a classic such as Scarlet or Kate, though I've made some headway with Lara. A subtle nod to the sun god Ra, and our days in Egypt, where certainly this child was conceived. I find myself thinking about this new life we've created, of how much she might be like us. For all my research into myths of immortality, I may have ignored the most obvious answer to the questions that plague me. We live on through our progeny, our genes, DNA, experiences passed through the generations. Perhaps this is the simple truth of eternal life, and I've just been too stubborn to accept it. To si mohli jmenovat třeba Scarlet, jo? Nebo Kate, pěkně. Tohle mě třeba trochu rozbilo. It is amazing how everything in life can change with such a simple event. Simple event. Dad may have discovered the secret to immortality without even knowing it. Ani nenajdu, vole, už teď tomto. Mum's wedding ring. I always wondered what happened to it. Asi jo, asi to bude, no. By to sedělo na to ALLI. Už tam je vidět 100%. A to ne, to je asi delší. To by sedělo asi na to Eternally možná. Když mně fakt přijde, že tady je prostě S a tady někde P. Ale to E to by tady asi sedělo. Tohle by mohlo být to E, T, R. Asi jo, to bude to Eternally Yours možná, no. 100k banánů. I remember this. Dad gave it to Mum on her birthday. October 13th, Mum's birthday. Ty vole, taky 13. narozená, vole, pěkně. Pretty sure my parents were married in October. I think it was close to her birthday. Počkej, co? I think it was close to her birthday. Co? A tam nebylo nic takového řečenýho ještě. Mum, on her wedding day, she looks so beautiful. There's a date, October something. Damn, the number is faded. Žádný číslo není hlavně. It is gone. Their anniversary was in October, but which day? I can't believe I don't know this. There's got to be another clue somewhere. My mother's perfume. The smell. So familiar. I can almost remember her.
This is Dad. I suppose it's a family tradition, but I can't imagine having one of these made of me. After everything Atlas has done, how could you tell him about the expedition? It's just all been too much. I needed to talk to someone. He's still my brother. I don't trust him. You don't have to, Richard, but please, trust me. I'm sorry, my dear, but I know him. He'll take it to the papers. The investors will pull out. Then go. Without me. Tonight. I will take care of Atlas. And then meet you in Tibet next week. I was so young, but I still remember that terrible argument. It wasn't always an easy road for my parents. I think this was Dad's pocket watch. Looks like it stopped precisely at midnight. To je creepy. Jestli se teda zastavili sami od sebe, že jo, to je zase další věc. Tak prý to vím, ale nevím. I believe it took this trip to push me over the edge. I've been able to see Richard in his element, seeing him at his best and his worst. I've experienced the purity and chaos of his passion, and I came to realize I want his passion in my life every day. Ještě 9. So it's done. Richard wanted to wait another 4 days until my birthday, but I wouldn't have it. Once I make a decision, I prefer to get on with it. So we found a small chapel in Luxor that was just right. For God's sake, memorize. Takže 9. Tady nic a tady 9. Dáme ji tam ještě jednou, pač na to mám přímo avko, věc. 5 něco 9. Snad teda. Okay, Laura, keep it together. You're starting to see things. Mum's atelier. Dad sealed it soon after she died. He probably couldn't bear the idea of removing any of her belongings. My lord, we all hope your work was well received at the conference and look forward to your return. As is so often the case with these missives, I wanted to call your attention to an incident involving our little angel. It seems that Lara has been the subject of some ridicule amongst the other girls at school. From what I can gather, some of the other young ladies were teasing her for being too much of a tomboy. You know how Lara can get when pushed into a corner. Let's just say they won't be bothering her again. But I do think their words have had an effect. I believe Lara has been missing her mother lately. She's begun to worry that she isn't like the other girls. And having grown up with only a father, it shouldn't come as a surprise that she has trouble relating to them. I wonder if this new friend of yours, Anna, is it? Perhaps she might prove a welcome influence. No, It might Vince, be worth ne. bringing her to the manor to meet Lara. In any case, I'll let you decide the proper time to do that. Please travel home safely. Yours, Winston. Winston to dojebal. Chtěli ho nechat zavřenýho v tom mrazáku. Ty kokot. Ale to ještě neexistovala žádná opice v Overwatchi, vole. Untouched
I stood up to my family's criticism, stood in defense of Richard and our love. But as my new life began in Croft Manor, doubt set in. How could love flourish in these cavernous halls and endless passageways? Had I made a terrible mistake? I have never been more delighted to be wrong. Richard welcomed me to the manor, my new home, with a game. It was a clue, written in jumbled words from 5 different languages, but it pointed the way forward. The next clue was a seemingly blank piece of parchment in the kitchen, where the heat of a candle revealed a message written in lemon juice. I followed each step, grinning like a child as I solved his riddles and chased the trail to its end. A white cloth stretched out on the lawn where a picnic was laid out. We laughed and ate, and my doubt vanished with the last of the morning mist. Love can and will endure. No. Mum with me as a baby. I've never seen this. Hard to believe I was ever that small. I don't have any memory of this. I wish I could remember doing this. Mum died too young. Bude třeba, si myslím, úplně epic spoiler. Nebo epic, Mum's paintings. Which one was Dad's favorite? epic něco, co si, že ona vlastně není vůbec mrtvá, že jo? Určitě. I returned home this afternoon to collect the last of my paintings. I suppose I should say I returned to my family's home. Atlas was there, in one of his foul moods, and even as he dripped venom for Richard with his cruel barbs, I could only laugh. To think that I once listened to my bitter brother in matters of my own happiness. My dismissal only served to infuriate him more. I left him there in Father's study, muttering to himself. On the drive back, as Winston took a longer route through the country, I looked through my paintings, Richard's favourite one among them, a simple abstract with blocks of red. I smiled, thinking about giving it to him. I was happy, and I was going home. Blocks of red. Dad's favorite painting. Maybe something about that painting will help me figure out the combination. Okay, back to the study to open that safe. Čtyři. Asi 4, ne? Co jiného tam chci, vole, zjišťovat za číslo? No, musíme všechny čísla, když nepůjde 4, co? You've almost got it, darling. Here, let me show you. Like this, see? Well done, Lara. Well done. I wonder how my life would have been different had she lived. Nic není? I'm glad I still have so much of Mum's work.
Dad, what do you keep in there? Nothing too important, Lara. Estate business and such. If it's not important, then why bother putting it in a safe? I should know better than to try and pull one over on you. There is something important in here. And it's for you, should you need it someday. Well, let's hope you came through for me, Dad. Bude páčidlo schovaný. Gordon Freeman. Okay, found all the clues. Let's see if I can figure this out. Nice. It makes me happy to know that Dad kept this safe. No, that's not what I'm looking for. I am numb. It is taking all my willpower to hold back the overwhelming grief. Amelia's plane crashed in the mountains. She died alone in the snow, waiting for me to find her. Oh God, not her, not now. I cannot accept it. Life without her is too painful to imagine. I know what must be done, and I am resolved. I'm going to bring her back. Perhaps this is why I am here. Perhaps this is fate, a test of my faith in the truth I've sought for so long. Roth will fight me on this, but I can't face Lara. I can't look into her eyes unless I try. I must try to bring Amelia back. The monks are preparing the elixir now, and then we will see if all my years of hunting this truth was for naught. The fuck? What did you do? Dad's sequel to his first book on immortality. He never got a chance to publish it. Handwritten. This is the only copy. Damn, this isn't it either. I was certain there had to be a will in here. Wait, what's that? A blank page. Dad must have left this for me. It has to be important. A hidden message. What are these strange marks? They have to be some kind of clue. Počkej. Jak jsem se dostal sem? Jo, ne, jo, ne, jo, ne. Jo, ne, kekve. Budu muset procházet celý ten dungeon znova, ne, ale... Ne, tak ne, dobré.
Další sílka. A hidden message. Něco ptáček, ne. Koule něco, co si... Mother, bla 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 bla. I remember this now. Each district in Jedna, ancient Egypt had a dva. symbol and a number. I always preferred these symbols to the actual number hieroglyphs. 1, 4, 2. No? Mohlo být ono. A hidden message. Jo. 2, 2, 2, to je ono. Easy. That worked. Damn, locked in. Did this open the secret door from the inside? Hope I'm not trapped in here. Did Dad build all of this just to keep his research safe? Tady jsem byl včera. Si pamatuju, tady byla ta lepka. The renovations are proceeding in secret. The work crew Roth hired for the job have been paid handsomely to keep the details of the job out of the records, so I'm fairly confident no word will get out about what I'm doing. I've been careless with presenting my findings, attracting all the wrong sorts of attention. Roth thinks I'm being paranoid by building this secret vault, but I know I'm being watched. My work is too important, and potentially too dangerous. It can't fall into the wrong hands. I need a secure place to keep it all safe. It's over. I have done all that I could, and my Amelia is still cold and dead. Roth first scowled at my designs. Then he pleaded with me not to go through with the ritual. Not because he feared it might work, but because he feared what I might do when it failed. And it has failed, there is no doubt in that. I prepared everything according to my research. When I dropped the stone into the elixir and held it to her lips, I thought for the barest moment that it had worked. The hour was midnight and my pocket watch stopped inexplicably. There was a charge in the air like the moment before a lightning strike. For a heartbeat, I imagined that my life was being drawn from me as one empties a glass in order to be poured back into Amelia. I would have welcomed death if the last thing I saw were her eyes, clear and alive again. But the moment passed. Amelia is still dead, and I was no Orpheus. We will return to the manor and lay her to rest. I owe her that much. You brought her home. She's here, somewhere. Sadge. This was part of a set of statues Dad found in China. He thought it was linked to the Temple of Xian. Perhaps I should look into it someday. Richard, I tried to see you in person last week, but your manservant hustled me away like some common tout peddling silverware. He told me you are heartbroken and you're not yet ready to see visitors. He told me you blame yourself for your loss. Well, to that, I say you had damn well better. I hope it hurts. I hope every moment of your life from this day forward is a ringing echo of loss. I hope you live just long enough to feel that pain grow when you hoped it would diminish, because you earned it. You stole Amelia from us. You ruined her reputation and poisoned her mind with a fantasy for children.
In the end, you might as well have choked the life from her with your own hands. Do not contact me again, ever. But you must make arrangements for the future of your daughter. Have you considered perhaps it would be better if you followed Amelia sooner rather than later? As Lara's legal guardian, perhaps I could erase some of the damage you've already done to the poor girl. If not, I will do everything in my power to see to it that the Croft name is forgotten. Lara deserves better than you. So did Amelia. And so do we all. Atlas. Dad's collected knowledge. There must be so many secrets hidden in here. Dad's Tibetan scroll. I remember he used to pore over this late into the night. The missing page from the renovation plans. They didn't want anyone outside the family knowing about this crypt. My love, it is silent, so peacefully silent now. Even after the madness and chaos of the crash, I can't help but still wonder at the beauty of these mountains. I understand the magic that drew you here. Please know that I feel no pain in this moment, only immense sadness. Sadness that I couldn't see your smiling face once more. That I'll never meet the wonderful woman that our daughter will become. There is so much to say, but I'm tired. The sun is setting. The cold of night will overwhelm me. I know I will fall asleep soon, and likely never again awaken in this world. I'm scared. Richard, what lies beyond? You know I've always struggled with faith, so I'm holding on to yours for now. I'm holding on as best I can, my love. Become the father Lara deserves. Know that I will live on in her. Mum faced death alone. She was so brave. Tak asi jí moc nezbývalo, no. Might be able to use this to access other parts of the manor. There's an inscription. This is the Croft universe. Our knowledge is to the east, our respite to the west. Our future is to the south, our past is to the north. Our past to the north. Could there be something else beneath the manor? Amazing. Even in here, Dad went out of his way to hide his findings.
Hi, Dad. So I know I only just returned to school, but when can I come out to the dig site again? It's just so boring here. We're doing all the stuff I already read last summer. I always end up staring out the window and thinking about our expeditions, and then I'm yelled at for daydreaming. I promise I'll be good and not disturb you and just work wherever you tell me. I just miss it, Dad. And I miss you. Hmm. Počkej, to jsme tady zase. Aha. Jo, tudy jsme vlastně procházeli, no, do té knihovny, ono tam asi ani nešlo se vrátit tudy zpátky. Dobré, ale to je jedno, jsem myslel právě, že jsem se bál, že budu muset procházet celý znova tamto. Huh? Lord Croft is resolved to seal the west wing of the manor. I try to talk sense into him, but he will not be swayed. And to make matters worse, I believe his experiences in Tibet have only further fueled the fire of his obsession. He's now up at all hours in his study, researching God knows what. And poor Lara, she is so confused. Too young to understand the tragedy that has befallen this great house. My dearest hope is that Lord Croft will emerge from his grief and embrace fatherhood and the love of his daughter. But I fear he may give in to his obsessive nature, that which Lady Amelia tempered in him so well. In any case, I will be a rock for young Lara. She will never sense tragedy and sorrow in me, only the love and support she deserves. Byli ještě někde? Skříně? Wow. Our knowledge is to the east, our respite to the west. Our future is to the south, our past is to the north. Tak já jsem asi debil.
Pěkně. Incredible. This crypt was here all along. I expected a sort of crushing finality to grip me when we returned to the manor to lay Amelia to rest. Indeed, once the last of my funereal duties were performed, I fully believed that I would crumple to the ground next to her and expire, not from grief, but succumbing to the terrible exhaustion of the last few weeks. Instead, as the mausoleum stones slid into place, I felt a sort of peace and energy, one that I confess caught me entirely off guard. This was not the terminus of our story, and I was a fool to think so. Her body may be gone, but her spirit still resides here, in the manor, in me, in Lara. Her soul is forever twined with mine, and death is just a momentary interruption. I walked out of that cold quiet into a sunlight that burned my eyes, and I have never been more sure. Death is not the end, and there is work yet to do. Úplně ztratil ten pan. Počkej, on se fakt někdo jmenoval naší rodině Scarlett, aha. Thomas Edward. My great-grandmother Rose nicknamed the Golden Rose for her perfect reputation. I wonder what she would have thought of me. Nejsou vidět jména ani ty vole už. My God, can it be? Dad, you did bring her home. My dearest Lara, it is difficult to write this, knowing these may only ever be words on a page to you. I wonder if you will remember my voice. Will you remember the way we used to play and laugh? Will you remember me comforting you when you were sad? Know that I'm still with you, Lara. My energy, my love, it's within you. It always will be. Use that energy to pursue your passions in life. Never let others determine your journey. You become who you are through your choices, through the love you give and the promises you keep. I hope you are happy, that you are loved and successful in whatever it is you choose to do. I am proud of you, my darling. Remember me with all my love, your mother. What's this? A letter.
choices. No. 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 Teď budu dozbírávat ten zbytek, jo? Jako. Lara, I have received the notarized affidavit confirming Amelia's grave and the discovery of the burial crypt within the manor premises. While I can't fathom why your father would hide your mother's fate from her own family, I cannot deny that any legal claims I may have had on the estate are now null and void. Croft Manor and the remainder of your father's assets are now yours in perpetuity to do with as you wish. If there comes a time when you require assistance in managing the estate, I hope you will consider contacting me to retain my services. Sincerely, your uncle. Ne, fuck you, vole, Atlasy. Jsi fishy afo. I've been so focused on defying my uncle, of fighting to keep his hands off this manor, that I never realized how much this place actually means to me. But since I've been here, I can feel the presence of my mother and father. I sense the entire history of my family and the deep roots we have in this place. I want to honor my parents. I want to honor all of my ancestors. The Croft family may be all but destroyed, but I will make our name and our home great again. Na hovno no, oni vlastně vymřeli po meči, že jo, jestli nemá ještě někde nějakýho strejdu, vole. Ty krávo, já si pamatuju takovouhle věc prostě, To jsem nesnášel dějepis, ty vole. Ale jako je to ono, no. Tady ještě prostě někde se teď jen tak vyrojilo. Dalších 5 reliků a jeden dokument někde. Když já si myslím, že ten dokument se misnul a ty reliky se někde jenom objevily. Ne, co? Nedělej to. Ok. Pěkně, tak jsem čekal, že tady něco bude třeba.
The broken sword I brought back from Yamato. Pogers. Ona si přinesla i atlas. The Atlas, such an amazing piece of craftsmanship. Sophia insisted I take it home with me. Počkej, co? Jak mu utrhla tu hlavu? Je to on zrovna, ne? To je ten děda starý, to je Sam, to nevím, jak se jmenoval už ten geek. Jonah, Lara, no jasný, no, to je on. Ten, co je zradil za slávu. Je cool detail, to mi líbí. To jsou ty noviny. Byli zachráněni. I can still remember the last time I fired these. A teď jsem pěkně v prdeli. Jo, to je jiný meč, Ando. Mám takový pocit, že jsem třeba něco mysnul tam dole prostě. Myslím přímo tady, no. No počkej, ale to je ta konzole. A ten kódík.
1 a 2. Ty vole. Jsem to kinda čekal. Teď ona je na tom docela jak já s tím letím, vole, že je to víceméně jedno, když se to hraje ve více lidech. Že tam je prostě ten fun v tom, že se to hraje ve více lidech. No tak jsem to úplně nemyslel. Já nevím. Máme se mohlo něco změnit vlastně ještě tam v tom West Wingu, nebo jak se to tam nadávalo. Takže asi jediný místo, kde jsem třeba nebyl ještě. Hej, počkej, tohle. Okay. The Croft family crest. 1 na 1. Nebylo ještě někde něco zamčenýho, když o tom tak mluvíme? This is strangely beautiful.
O. Okay. 1 na 1. Plus 1 a 1. Krs. This was for a show in London of Mum's work. What I wouldn't give to see this today. It says here, Amelia Croft plans to show her work in New York. I wonder what happened with that. Lara arrived tonight, though not without a bit of drama, but all is well. She's a healthy, beautiful baby. I've never seen Richard so happy. I'm sure he'll be celebrating with his favourite whiskey tonight. It's calm and peaceful now. Just the gentle sound of the rain and the small, sleeping breaths of this new life I hold in my arms. Lara Croft, my darling daughter. It's hard to put into words this feeling I have. We share a connection, something I never expected. A love so powerful and pure. Someday you'll feel it too. No matter where you go or where you find your place in this world, we will always have this connection. No, máme to všechno. Achievementy z Farmeny. Informace o getovány, bych to tak nazval. Zuroněny. A tady ta Atlas má smůlu, no. I když nevím, co s touhle troskou by dělal teda. Už je taky taková ruina, jenom spíš. Kterou by teď měla Lara nechat vybouchnout, takhle má ve zvyku, nebo zavalit, nebo něco takového. No. A my to asi půjdeme nechat vybouchnout trošku maličko jinak. Nevím sice... Jako, no tak není, že jo, tam už není nic, teď to všechno pokradla. Do kapsy. To by mohlo být zajímavý v tom VR-ku, ten Manor, no, vzhledem k tomu, že to nejsou žádný nepřátelé a to. No, já si musím někdy pořídit to VR-ko, já si myslím, že mě by to třeba strašně bavilo. Teď nevím, jestli bych tady na to měl prostě místo, asi bych ten kraval úplně nemohl dělat, no, takhle po noci jít through, ty vole. Jako víš, chodit tady a takový píčovinky. Nevím, no, počkej, chill. Jdeme zkusit tohle, co to bude. Já vůbec netuším. Paraván, to nepomůže, vole. Nevím, co od toho vůbec čekat. A tohle bude něco, bych si spíš vybavil tak jako něco ty dnešní hry, takový ty střílečky, co se vydávají. Prostě jenom narychlo to zničit všechno. A tyhle ty hry většinou mývají Twitch integrace. To narychlo zničit prostě ty levely, že jo. Roguelikeovky to většinou jsou i ty first person shootery. Teď nedokážu vybavit něco, já jsem jednu z toho jsem chtěl strašně zkusit, zrovna o čem mluvím. A to zrovna tu Twitch integraci mělo a to bylo strašně funny v té době, to bylo něco takového novýho v té době prostě, že třeba chat ti mohl vyvoutovat, vole, že třeba neuvidíš na jedno oko. Nebo že se ti bude klepat aim, anebo že prostě ztratíš svoji zbraní, vole.
A budeš začínat zase jenom s tou první. Co se tam bude dít? Lara, it is unfortunate that you have forced my hand in this matter. But so be it. I will never allow you to make this manor your home again. If you stay, you will perish like your pathetic father. Like my poor, ruined sister. I will grind the Croft name to dust and leave it utterly destroyed, forgotten for all time. It is too late for you now. This is a nightmare. It can't be real. Ty vole. Jo, Chamber byl takový první v té svý době, no, s tou Twitch integrací. You will awaken my rage, child. Že byla zbraň předtím, what? Teď je třeba zabím na jednu ránu, I don't get it. Máš štít? No weapons.
key. I need a key. Já nevím, jestli ty víš, co myslím já zase, ty vole. Nevím, jak se to jmenovalo, teď si nedokážu vzpomenout. Closer to witnessing the power of my hatred! Ty jeden debile, vole, co se dělá, kurva. A key. I need a key. Taky mi nevolal nějak, ty vole. The master key. To pak mrknu, až to, nevím, úplně, co tady jako? Jo, takhle. To otvírám jenom zkratky. Tady jsem začínal, já vím asi kam potřebuju, ne, když máme ten klíč.
Ty vole. Confront me. Now, I await you. No to ti jebe. Ne. Vymýšlím píčoviny a umírám kvůli tomu, to vole. Dost už, ne? Stačilo. Kolik jsem si do toho nechal nábojů, třeba no moc ne? You think you can harm me, but my rage becomes a shield. My guardians will destroy you! What the fuck? Proč bych to dělal? Pěkně no, jsem pěkný čurák, že jsem nezůstal nahoře. A repete celýho znova, ne? Vlastně. Come on, wake up, Lara. None of this is happening. Já to fakt posral, že já vůbec neměl skákat dolů, to bylo stupidní. Ty vole, ono tady není. You will awaken my rage, child. No, to není nic pro mě asi. Já už to teď budu speedrunovat, leč mi jsem nasranej, vole, že jsem to failnul na konci třeba. This is a nightmare.
It can't be real. You will awaken my rage, child. The master key. Tak jako já nemám nic proti, ty vole, to je ta dvouhlaňovka, ne? No jako jo, no. Jak to funguje ten endurance, to je něco na způsob toho? To bylo úplně na začátku, že prostě přežíváš v té zimě? Bude něco takového, ne? To je single ranka, jo? Ty píčo. Já mám ten master key teďko, ne? Tady není, to už bych řvala. Ty žludy. Za 7 minut to máme? Jako ty myslíš takhle hned, jo, ty vole, ok. Fight the fear? No tak aspoň achievementy jsem si sformil. Jako jo, no, já jsem čekal, že to bude trochu delší, teda opravdu. Ty vole, rovnou s tím týpek s tím dynamitem tady, vole. Funguje to, vole, nebo ne? Proč nemám mílíčko? Já chci své mílíčko. Ne, tam už by nic víc být nemělo. To může být do nekonečna, ale to zabíjet jako. Jo, takhle. Good. You're closer to witnessing the Power of my hatred!
Tady dost nábou do brokovnice. Strašně se mi líbí ta dvouhlavňovka v té hře. Já jsem si to užíval už předtím, no, jak se dala používat, vole. Jak jsem s tím fajtil ty, to je jako super úplně ta zbraň třeba. To poslední dost bude jako tady? Jo. Aha, počkej. Nechci. Confront me. Now, I await you. Když ty vole možná. Já co se týče vole. Hej, vemu. No tady možná bude teda něco lepšího, actually, no. Tady je zase dvouhlavňovka. No bude to na ně stačit bohatě. A co se týče, ty vole, má to tady průraznost? Ne, nenechám se o tebe zabít, že ne? Ježiš. Bože můj. Dost už ne, už by stačilo. You think you can harm me, but my rage becomes a shield. My guardians will destroy you! To toho vidím, ty vole. Come then, let me embrace you. You will perish at my hand. You can wound me, but my hatred will always return. Co? You will perish at my hand.
Jakoby nápad asi dobrý, no. Je to úplně přesně to, co jsem říkal. Yes. Grand Total. Takže jsem to dal jako na zlatou, jo. Ani hovno. 66 a chce to 40. Ty píč. Je cool. Jako jo, počkej, já se musím jít podívat, jak se jmenuje kurňa ta hra. Já jsem si teď vzpomněl třeba Killing Room, jako no. Dřív než jsem najel vůbec do toho wishlistu. No, dokonce to má teď slevu třeba. Jo, ten Cryofall má velkou slevu teďkon. Ty vole, jak to tam poplo v tom seznamu všechno. JMB. Nevermore. Já si koukám, nevyplňovala věci, které jsou jenom pro 4 možná. Takže to... Něco ani nezná. Jo, takhle. Tak já taky spoustu těch her napsal jakože úplně jen tak jako na YOLO, že jsem vůbec nevěděl, co to je, když jsem zkouknul 30 sekund videa třeba jenom a řekl jsem si, že to vypadá dobře. Jo, už vidím. A chceš to zkusit teda? Máš to stáhnout z toho už? Já teda vůbec nevím, jak se to jako... To jsou ty expedice, nejsou. Endurance, tady. Multiplayer. Ty vole, on to bude hrát na voléši. Endurance and plus new survival mechanism present in the Tomb Raider experience. We recommend you play the quick single player tutorial before continuing. Would you like to play the tutorial now?
Já si možná ale zkusím ten tutoriál, když to fakt doporučuje ta hra. Já jsem dal no, pěkně. Nevím, vyplatí se to zkoušet? Co myslíš? OK. Ty vole, tak dělej, kopíruj si kód, jo. Nevím, jestli ti to třeba došlo, ten invite, ale... Jo, takhle. OK. Já zvinu asi teda Discord nebo něco. Asi přepsat něco, vole. Nupelara. Otazník. Mě třeba vždycky strašně lákaly ty takovýhle hry, jakoby kde je takový to hardcore přežívání. Mě by asi možná ani no, lákal docela ten Zomboid možná. Přišlo, ale neudělalo to nic. Pěkně. Já vím, no. Já jsem tam ale, co jsem tam dal? Dobrá, ten no. Voního slivoba prostě. Jsi říkal, že jo, ale... Že právě jako jedinej tohle dal na to. Počkej, my si můžeme nastavit oba jinou. Co? Má to voice chat. Jaj, co ti jebe? To jde no, jak to vypnu? Vůbec nevím, jdu na Discord. Slyšíme dvakrát. No, pěkně. Jsem tu. Nevím, jak to vypneme, vole, to asi, no, tady už asi nikde, ne? No, já nevím, to pak zkusím asi in-game se potom podívat. Selecting challenges. Continue. Show game card. Budem popat spolu, vlky nebo medvěda? To tam vlastně máme defaultně oba challenge. Ty jsi dal continue už? Jo. No, jsem si nepřeklikl další obrazovku, no. Vybírám challenge. No, já tež. Máme každý svý, myslíš? No, máme no. Nebo... Máš taky velká medvěda? Ne. Já mám, že máme sníst 5 králíků nebo veverek. Tak jo, no. A pak vyklírovat 3 enemy campy v noci. No, já naberu medvěda. Tak já enemy campy. Počkej, tady... Hodí nějakou tu, no. Jo, jasný, já je nemůžu mít, protože jsi vybral ty. Tak vydej medvídka. Jo, tady je těch challengeů, ale? Je jich tady dost, no.
Já nic právě ale nemůžu jako vybrat co? Continue. No. Ty tady mám výběr karet, to asi nechcem žádný, ne? 43 challenge tam je. No. Ale jako máme tam nějaký vybran, ne? Můžeme plnit všechny jako? Ne, můžeš vybrat jenom 2 právě. No já jsem vybral žádnou, už jsme další obrazce. Mně píše, že jsi vybral ty 2, že jo, jak jsi o tom mluvil. OK. Tak jo, no. Já dám tohle a... Tak to necháme pro začátek, no. To tady můžu přidat kartu, no, svoji jednu, ty já jsem můžeš taky jednu hádal. Nebo? Nemůžeš? Asi jich můžem víc, že jo? Ale já jich tady mám, vole. Já jich mám taky dost, jako fakt, já jsem to trochu farmil tyhle pár penízků, takže já jsem kupoval pár peků. Můžem vybrat asi všech 5, hádám. Ale nemám jich tady moc. Jo, počkej, to je Appearance, tady si můžu vybrat Endurance, All, Tournament. Jo. Tady píše, že Premium Connection je very poor. Jo no, Zajímalo. tož mi to tam psalo. Pěkně, nezvládají to servery. Endurance. Tak jako jestli chceš karty, tak tam klidně nějaký dej, no, asi jako, nebo můžeme bez nich poprvé asi jedno, no, si chcem. Chtělo bez karet klidně, no. Jo, asi můžeme, no. To teď? Ready? Takže dám ready, já. Tak máš odpočet, pak to asi bouchne. Já už mám taky ready. Já to nebudu mít asi nabindovan, jak jsem to teďka nainstaloval, do píči, to bude strašný. Já už nevím, jak se to ovládal, no to bude začít trvat. To jeden bude hrát za Laru a druhý asi za někoho jinýho, ne? Jo, za tu týpku, ty Jagi, myslím. Vypadá to, no, že to je ona. Budu asi já, že jo, jako hráč 2, nebo bych měl být. Snad jsem teda hráč 2 branej, vole. Ale to se dá escapenout prej tohle, vole. No, můžeš to jakoby extraktnout, no. Nějak. Bude chcípem na hlad všichni oba třeba. Já si myslím, že první hrou určitě, no. Nebo Ani nemůžeš vybrat obtížnost mulťáku, no, to je jako... Jo, šla tam vybrat. Jo, to tam dal? Oba jsme měli tu první. Jo, OK. Nebo jakoby tu druhou, no. Piču, moc to načítlo. Ne, oba jsme Naděja, asi koukám. Ne, neměli bychom. Je, aha, už. Ale ten voice chat funguje v klidu? Asi ne. Jsme Naděja oba? To je Laura, ne? Mhm. The artifacts are out here. This might be my only chance. I'll signal you when I'm ready. Yeah, we figured you'd say that. Jsem Naděja. Good luck out there. Options. To máš na sobě, vole, na té loře. Jo, no. Ale tady začne můžeš jako designovat své postavy. Voice chat volume. A je to pryč. A kde to je? Audio? Jo. Jo, tady můžeš je vypnout. Always transmit off. OK. Ty vole, něco jsem tady už otevřel. Jo. Já nevím, čím se ani dodžuje. Tímhle mílí. Já bych ti to řekl, ale ty to tam nemáš. Jako vím, čím si skáče. Jo, no pěkně, mám luk a šíp jenom, jo. No jako, tak to tady musíš právě všechno craftit, tamhle ty tady mrzneš, že jo. Čo? Auto je not strong, no. Ale to potává. Ale to já furt nevím, čím se dodžuje, vole. To je set. To zjistí. Já to mám na Cčku. Jak to vypadá, když to uděláš? To je tohle? Aha. A jo, ok. To byl jsem prase. Mi to píše o live, vole, no jako jo. Je tady nějaká mapa nebo něco? Jo, pěkně. Není. Jo, ruins, tu tady toho je, krypty, ruiny. Jo, počkej, ty se nažereš zrovnou, když něco zabiješ, jo? Jo. Já takhle ne, ale... Když něco zabiješ, tak to rovnou spapáš, no. Ty vole, co? Já nejsem schopný trefit vůbec nic, ty vole. No, tak ty zajíce jsem nebyl schopný trefit ani já. Já střelím vyberky. No, to o tom ani nemluvím. Počkej, jak jsi podíval třeba na mapu nebo na něco, vole? No nepodíval, nenašel jsem. Že na tabu to není, no. Já tam byl načetl oči, tak ani nemám, ale kde by to mohlo být.
No, mě už třeba říká, že má hlad ta moje týpka, to je skvělý. Pojď sežrat tohle asi, nebo já nevím. Jo, teď to můžeme šerovat, Okay. Já bych tě měl vidět na tom sensu, ne? Jo, se vedle mě přímo. No. Já jsem totiž sežral to prase. A my chceme být u sebe, aby jsme to šerovali asi. Co? To by jako přežilo, jo. Máme ty slabší ruky, vole. Place a marker in the world by pressing air, mouse and space. Oh. No ty krávo. Ty už toto, jo. Ne, ještě ne. Snížo? Dobré. Dá to i mě? Jo. Takhle se to šeruje. Jo, ale za chvilku zmrznem, jestli nenajdem dřevo. Nebo táboráky. Něco je, hele. A jo, toho se můžeme opět do toho sudu určitě, já si pamatuju. Ne tady, ale myslím. No, teď už to nešeru. Pojď sem. Dobré. Okay. Do toho sudu určitě půjde. Jo. Ready to move again. Jak potom to sharujeme? Jsou tam takový ty dvě postavičky u toho. Jo. To vlevo nahoře, jako, nebo? No, u toho, no. Pravo je to, myslím teda. Já se nevšiml. Partner status. Below your own. Je to zelený, jo. A jo, už ten postavičky viděl, dobrý. No já jsem nám vybral vole medvěda a vlky, že máme sharovat, aby jsme splnili ty challenge. To jsme ještě nenašli, no. Jsem našel. Artefakt, wow. Ty vole, XP. Já bych si měl trochu snížit asi grafiku, vole, možná. Já nevím, jestli se mi to jenom zdá. Tady mám vůbec nastavit, jak jsem to teďka zapnul, nejdu. No, shadow quality nepotřebuju, ne. I tam už je týpek. Ty tady otevřít inventář nebo něco? Asi něco? Nevím, já jsem otevřel jenom tabem, vole, tady jsou. No jako tabem, ale já nevím, čím to otevřeš ty. Tam jsou ty resources vidět, ale jinak jako nic. A oni už tady nám to ukazuje, že máme dům v sensu, ale... Tady? A jo, tamhle artefakt. No tak on tady je asi dům, jakože jo. A jsou tady... Mě to reloaduje textury, jak jsem si snížil grafiku jednu, pěkně. A třeba fialová nic to vypadá, vole. No jo, no. Tady hlavně třeba přijeli ti típci. Tady můžu něco sežrat. Já jsou típci, no. Já jsem na tom sídlem docela dobře teďkon. A jako... to vypadá, že on to ani neubejvá, ne? V tom domě. Či? Já nevím, asi ne. Jo, trochu jo. Já to jíst zatím asi nebudu. A můžeš rozdělat ty oheň. Tady by měly být normálně body, myslím, nebo jako... Za ty artefakt, za ten artefakt jsem něco dostal. Resources. To je jako ten inventář, co jsi myslel, to resources v okno? No. Ty jsi vzdal něco? Ne. Jsem se nedíval, co tam je. Jo, to Týpka si tu dám asi brzo. No, nebo si on dá mě. To byl to? Jako, musel jsem, no. Laro, nedělej to. Mám ho. Tvůj breakuje po zemi. No já jsem nahoře právě, no. No už jdou jako, no. To já si doplňuju, to aby, no. Au. Dobré. Máš další artefakt? Jo, tady nahoře byl jeden. To oni... No, to nevím, jestli chci jumpovat, kurva. Mám už druhý bod, vole, třeba. Chtělo by to tábor, no. Chci teda hrát jenom tady. Protože... Ty jsi dostal též XP za to, jak jsem dával ty headshoty? Jo, a myslím, že jo. To je cool. Já nevím, čím se, jestli tady funguje ten vault na zemi, ale já myslím, že tady taky bylo. A na to musíš odemknout, no. Jsem to byl to druhýho tam, no. Jo, on ten už je vylutěnej, ne, není? Ne, není, nevím. Heavy pistol. To máme i pušku.
No, to jsme museli dostat, vole. To neměli určitě. Já A jsem oni ví šípy. Jo, hele, tady můžu rozdělat oheň. Got to get somewhere warm. Máme to dřevo? No, musíme, no. Já koukám, vole, že už jsme v prdeli s teplem. No já ne, já to mám plný. Should keep me warm. Já jsem byl to sudu tam nahoře se hoře. Já ne, no. That's much better. Pojď sem. Ty jsi zase hladovej pro změnu, koukám. Chceš taky hlad? No běžíš. Trochu blíž. S šernem, skvělá práce. Skvělá ty píšu. Ty byla Prasat dávají hodně. No dávaj, no. A s tenkem dá se tam něco? Něco se dá? Ty vole, bodíky. 7 bodů mám, co? Jo, taky. Beapon, s tím ještě upgradeovat znova, ne? Bo? No jasně, no. Ty jdeš úplně od znova. No. Já si mu tohle. Kde brokovnice? Jsou tu jiný body? Nebo stejný jak v singlu? Mně přijde, že jsou stejný. Je tady ten light food, no, už jsem si ho vzal. Ten je v čem? Survivorovi? Jo. Už to vůbec nepamatuju. Ty bakterie jsou, je light food. Beru. Jsou tady stejný, ale není, mně přijde, že jich tady dost ani není, no, takže... Jo, některý to nejsou, no. Got to push on. Need to find those crypts. Kdyby hladový když si hladový map je tam třeba. Upgrade available. Jo. Tečil, tady toho je docela dost, ty vole. Jo, to máme jakože všechno. Máme všechno, budeme klidno. Další skill point. Já jsem craftnul sečil, ono se nám to craftí asi obou možná. Nevím, ale přežili jsme jako první den, že jo, to bylo XP. Jo, to bylo proto, no. 1, 2. A weapons. Jo. Dám si damage větší. Jo, taky jsem vzal damage. No. Dá se tady vzít třeba už tlumič na pistoli, ne? Hele jo, ty už stojíš? On už je ready. No. Já už jo. Jsem si vylepšil. Ne, ještě 2 body jsem zase dostal, ale nic nám to nebere asi, no. Vole, si to člověk rozdělí a hned dostane další, vole. Ano, je to tady rychle, no. Tady určitě ty lepší luky a tak můžeme asi najít, hádám, no. Ale teda fashion tam nebyl, ne? Na změnu nebo bylo? No ne, no, nebyl. Prostě vypadáme takto. Můžeme si co to je? Nevím, co to je, ale už to není. Jo, tohle potřebuji. Did I? Jo, tam byl někde artefakt ještě, vole. Tady. Že tu není ta mapa ani ty vole, to je... Když trochu expedovat, no. Jsi tady někde? No, asi ne, vůbec nevím, kam jsi šel. Počkej, co, jsem se lagnul. Zpátky, odkud jsme přišli, tady něco totiž je. Tak běžel. No. Jo. Bušninky. Tady už někde i třeba hučeli ti psy. No, tam jsem třeba teď jednou viděl. Ne, tak to je srnka. Skoro. Je tam srnka, no. Kde to nedělej? Shit. To srnka, no. Nahoru.
podívat, co tam je. Tak ono tady chcem najít hlavně fakt ty krypty a to, no, ale... Vlastně nic není, koukám, ale... Ty vole, jsem mohl počkat na tebe, ty máš docela hlad. No. Ty něco ulovím, tady je králík třeba. Co je, mám psa. Vlka. Potřebujeme do Mrtvý, té challenge, ne? Jo. Běžím, no. Já jsem tam zabil králíka, který jsem se ani nesnět, ale ten vlk dá asi dost. Čekaj, já naagroval vlka. Či. Jebe. Můžeš umřít? I killed it. Já jsem ho trefil jenom jednou, no. Musím já dělat? No, nevím, asi. Ale tak ty máš jihle, tak jsem chtěl, si to sníš ty. Jo, Jo. jeden, či tak. Tady byl ten druhý, ne? Jo. Oklidně můžeš už vzít, no. Asi. Však to je právě objem na ten hlad, že jo? Do sebe. Jo, máme to. Going to hold on to this. Já jsem teda úplně plnej, co se jídla týče teďko, no. Ano, ale jako ještě jednou vlka, no. Jo, to je taky jídlo, já jsem debil, no to je jedno. No to vypadá, že těch zvířat tady je, vole. Jo, je jich tady mraky. Tak vole, je to prostě to, no. Divočina, no. Ne, jsem nově jendrovanou skálu třeba, ne, to je stan, to je jaká bejska. Jejich tam byl týpek, za ním jsem viděl. No jako, no, je tam. Počkej, my máme ty challenge. Ty máme zabít v noci, myslím. A nevím teda, kdo to je vidět, vole. Vůbec nevím. Kde je? Kde jsi šel? Je to šel zpátky? Píšu. Mi to mě dostřelí ten luk a to druhý. Ustřelil jsem mu hlavu. Počkej, tady je díra. Tam je ještě jeden vzadu, na kopci. Pravo. Tady jich bude To je ještě rádio? víc, si myslím. No, jako, on spadl kam, vole, kde je? Loot? Jo, tam, On se despawnou, no, nebo je to? Tady zaúčel, debil. On jde taky žrát, co ti jebe? Ne. Půl, já jsem třeba plný. Bych čekal, že se tady bude zabydlet nebo něco. Žubu, stojíš u ohně. Ty. Prostě boří u lampy, vole, to je Jo, máme extrém. to? Jo. Jde to? Se uhrát v lampy? Jo, můžeš, když se ty lampy stojíš, no. To tady pomálu, ale jo. Ty to můžeme brát sebou teoreticky, vole. Ready to move again. Když to pak neudíš uvědom, tak si jo, no. Si na Tady se hlavu. dá rozdělat táborák, je, vedle hned. Si na hlavu si to hodíš třeba. Ne. Tam je fakt hnedka táborák vedle, no. Možnost. Tu máme dřevo, no. Going to get cold out here. Co se zhoupneš ty? That's more like it. Musíš mít tu ikonu toho, ale ona tam nechce být, no, takže nevím. A to dá se jenom z druhé strany. Jo, ale svítí nám, no, to prdeli to. Jo, ty jsi modrej. Žlutá. Ten skill pointík jako dám, no. Upgrade, vole. Upgrade. Medvěda potřebujeme zabít. Tak ty budou v jeskyních jenom, no. Asi nebudou jen tady. Bude muset najít. Tak já si taky něco vylepším. Asi vylepším ten. Ty vole, můžu si vylepšit za slug damage, jo? Jak já to udělám, no. Já ho mám taky dvakrát zlepšený na ruku. A už z něj běžím, ale největší damage, co z něj můžu mít, takže... A mě by spíš zajímalo, kam odešel ten pán?
Co to byl? Já se jdu najíst. Prostě odešel někam. Tohle máme, jo? Pěkně. No. Nikam Jsem se ani nevede, no. nechyt, třeba. Ty vole. Zajímavý. Teď jsme oba vet. Budem určitě mrznout ty rychlejš tady v tom vodu třeba. Proč jsme sem jako lezli, když tady nic není, co bývá? Já nevím. A zase vánice. Čo třeba. Ten týpek šel tady někam nahoru, no. Ale vím, co bych potřeboval. Šins. Tamhle asi bude možná. Yeah. Tento klik. Landmarks, jo. Pojď blíž ke mně, ať to seberu i tobě. Jo. Dobrý. Ono. To get warm somehow. No, jako jo, no, to bych chtělo. Někde ohřát. Ty máš světlo na hlavě? No, Tak vypadá. Jo. Tak tamhle hoří taky ten, že jo, sud. ale je tam típek. Dva Ano. típci. Tak já beru toho Ano. nahoře, ty se střel toho dole, 3 tam jsou, kurva. OK. No já se střelím to dole, no, pokud to trefím. Oh shit. Need to find a fire. Ale já mrznu. Tak utíkej. Ale on tu není asi ten oheň, jo, je? No nahoře. No, taky je zima, no, ty vole. Jsem se tady už u lanterny nějaký ohřejvám. Já jsem době k tomu sedu, no. Mně je artefakt nebo nějaká česta. Better. Still need to keep an eye out for places to warm up. Day's wasting. Got to keep moving. Bude trošku teplejší, no. Já jsem tady pozabíl pár lidí, ale... Jo, tady něco je. No. To je ono, no. That is lovely. To byl ten sud? To Venku. ohřeju rychleji, jsem brý tady. A tam nebyl hnedka další někde vzadu, je tam, no. Má něco? Brání? All warmed up. Time to go. Ty debile! No on je fakt ale debil. Co tam provádíš? Zabíjel jsem. To bylo lepší moc, není? Jde. Bez. Pojď o něco blíž ještě. Jo, čeká, nastavení. Je. To nemám vůbec nastavení, to je úplně strašný. 15 součástek je docela cool. Já se asi musím vyhýlovat, ale... Jo no. Tady je big chesta u mě. Tak se tady spawnul, a nevím, jestli tam něco bude to, ale jako vidíme. No, něco to je. Pumpovačka, pěkně. No jo. Tak to už luky zlepšuju. Tohle můžeme asi litnout a to třeba podle mě možná už udělá ten escape, ne? To. Nevím. Jestli to není taky třeba challenge, který nemáme, no. Máme možná, nevím. To jsou součástky dole, kde potřebujeme ještě. Já nevím, jestli nejsem na full, ale jdu. Dobrý. No, To teda dalo jednu, vole. Jo, jednu, no. Kůže, hele.
Taky jedna. Půl. No ty jsem půl, no. Nevím, kam jdeme, tady větev. Jak tam leze. Nevím, jestli vylaguje hra, nebo jestli vylaguje ten mod. To je pravděpodobnější. Když ten mod, když se koukám na své pohyby. To co? To je vlk? Čekaj, nemám šípy, no, nemusím je mít. Tak jako spapáme spolu, jestli to je vlk. Chceš tu? It's freezing. I'll need a fire before Máš to long. tam? Je to tam vidět nebo ne? Co je Nemusím to? dolů. Ne, nemusíš, asi zkusím to. Ukazovalo to tak snad. Dobré. Jo, no, já jsem stejně spadl, vole. Jestli bude každý challenge mít dělat shift, tak je to nice, no kap. Já si pak tu rudu na 100%, když jsem dostával vlastně viděl, co mi tam chybí, to jsem fakt teda zvědavý, co tam nemám. To bude extrém. Brznem. No já ne, ale jakoby jo. Co tady chceš? Krypta. Tady? Jo. A? Tu má helmu. No, už ne? Teamwork. Okay. Military rifle. No. Have to be inside. Jo, ono se nám to změnilo, ale automaticky. Víš, jestli teda nemrzneš, já teda nevím, jestli bude mrznout i tady, možná ne. No tady ten, voda. Počkej, tady jsou ještě, ne. There. That'll do. To dřevo mi dochází, no. Další skilly. Hunter. Tohle si vezmu. Tohle ne. Máme i víc pistolí, ne? Ale můžeš si, ty píčo. No, já už si můžu vybrat ty skiny jenom na ty zbraně, rozumím. No, to jsem si brát asi, no, už jsem si to vzal do píči, inventory. Je to můžeš swapovat fakt ty equipment? Ale škoda, že nemáme ten tlumič na to třeba. A jo, tady se vlastně zlepšuješ, ale no, tak to znamená. Ammunition. Co tak? Zlepšil na max ten X, vole, climbing. Large magazín. Asi ne. Zase 5 skillů. Kde třeba za pušky? Golden Fang tu máme, co? To je skin? To je DLCčko, no. Golden Fang je hustý, no. Tady asi nepřešlapuješ ty, co? Aha. Někdo tady venku přešlapuje. Možná jedno spawnulo týpky, no. Čeká na co další bod, jak jsme tady seděli. A tohle. Co šel zabít? Tady někde ještě jeden, ale... Potom možná přešlapuje. Neboj, počkal jsem na tebe. Lutem. Já jsem přemýšlel, jestli tam vůbec chci vidět, no. Co jenom mám? Co kecát? Víš, jak budem tady řešit jídlo vevnitř, ty vole. Snad nám to vystačí. Ono budeš mít nějaký něco u sebe, ne? A nevím. Ty jsi na tom blbě, koukám dokonce aj. Já nemám, moje postavička má hlad, no. Ale jako... Oni tady možná budou vlci.
By bylo ulehčujeme. Ale tady jsou houby, ale tak to nedává jídlo, rozumím. No. To asi radši jíst nebude, no. No. Čo? Ale to do té vody asi lepší, jak je člověk. No já jsem to chtěl tam, ale pak jak jsem skočil, tak jsem si to rozmyslel, že jsem viděl, jaká to je vejška, vole. No, jako to by tě asi zabilo, no. Tady jsou týpci třeba. Čo, jak to je? Tam je postavička náhlad, no. Ty píčo, a tady asi nic nesním, ale. Kurva. Jsi zabil Boba? Mhm. To měl ještě jednoho? Jo. Co budu dělat bez toho jídla, vole, Já ale nevím. třeba. Je tady jídlo. Ne? Jo. Chceš to u mě? Nejsi už, jo? Beru. Jsou to teda jenom berýstky? No. Tam máš další, když tak? To mi nedalo vůbec nic, ale. Vůbec se to nehlo ten bar. Už je. Tak jo. No, svatá pravda, ale boost, co lidi. No, keep going. Ale moc ne. Budem. Tak všechno. No, to tam někam pokračuje. Byl tady bedínek. Jak nám to třeba, vole, mění furt ty. Zbraně to je třeba kek, jakoby, no. Vole, no, já si zaběhnu asi ven, protože tady pro jídlo nebude, jako. Třeba Já nevím ani kde to pokračuje právě. Jo, tudy. No. Já jsem úplně desincnutý, ale úplně něčem jiným úplně. Já nevím, jestli mi to rovnou nezabije, když ten hlad medika klesne na nulu. Že nám to nesebere to srdíčko a nerespawne mě to, no. Uvidíme za chviličku, péč. Moje postava už je fakt dead. Nevím, čím se třeba. Já myslím, že mi to zabije, no. Zabije, no. Dead? Ne, ale odmítá už i chodit ta postava. Že ti musím pomoct? Ne. Ne, ona prostě spadla na zem jenom na chvíli, no. Tam, ale tam jsme přišli, no. Já myslím, že mi to zabije spíš, no, no tady spíš něco, když není, vole. Už mi to zabíjí, no, to je skvělý. Čím se ani třeba healuje, asi tímhle. A můžeš to trefit? Nemůžeš asi, rozumím. Uj, no. Myslíš, že to dostaneš i ty, když to otevřu? Já jsem to našel, tady to finále úplně. Já myslím, že ne, když tam nebudu, no. Tady to můžeš hrát i sám, pak tenhle mod, jakoby, no. A tak ty artefakty dostáváš, ne? No, jako píše mi to, že jste našel, jestli mi to i dává, jakoby. Tady je ta hlavní krypta, no. Já teda takže budu muset jít za chvíli odsud. Tak to zkus prostě, no, otevřít to udělá. Já furt mám hlad, to tady prostě nejsou zvěřata, jakých to bylo dost květka, nic. Ancient bow, jo, dal. Dobrý. Píčo, prej, že je tady dost zvířat, vole, vůbec nic tu není třeba. Extra life, a? Damn it. Got to find food. Čo, to je zase králík. Můžeš se chytit? No, pěkně. Benny minus. To prostě nechytila Selena, no. Player revival, aha. Jenže to já si třeba nestíhám a ještě furt mám hlad třeba.
To já asi nestihnu ani, no. Nebo ty už jsi venku aspoň? Ne, jsem dole. Tak to nestíhám, já jsem úplně venku a ještě jsem červený vzhledem, takže... Tak on ti to respawne, jako nám je se lidička, no, ale... Ty vole. Tam ani tak asi neběžím, ale jsem úplně na začátku. Ani ne. Jdu si donajít jídlo radši, nebo chcípnu taky, ale týpek. Tady fakt to, no. Počkej, co? Aha, pěkně, tak asi prý filmuješ. Pěkně. To jsme jako umřeli oba? Ne, já ne, ale asi nesmím umřít ani jeden, no. A já bych tobě fakt nedoběh, no. A ty srdíčka jsou jenom ty resy, vole, aha, rozumím. Jo, no. To no. Pěkně. Body. Tak to jo. Krypt 1. Našel jsem já. Ty vole, tak já ji vylutil, ale ty si našel, to dává smysl. Artefakt z kolekty. Artefakt z kolekty, co to píše? Já nevím, jakou píčovinu, co? Jo, tady jako. Ano, asi tady nechceš být úplně od sebe, no. Tebe prý zabilo prase dle výpisu, pěkně. Ne, nebo to se zabilo ty? Ne, to ukazuje mi, co jsme všechno udělali, aha. Kde to píšeš? To zdal continue? Jo, jsem v timelineu, no. What the f? Died. Expedice se nepovedla, no. Hej, to píše, že se spadnul, no. You killed boar. Retrieve ten artefakt. Killed a rabbit. Downed. Ty jsi tam zabíjel vojáky. Já jsem zabil všechno, no, hledal to jídlo. A nic tam nebylo. Vůbec. To je zajímavý, ale... Nebo? No, si můžem, no. Nebo next day. Jo, to je takhle jenom. Jenom ne, no. Si dal si restart, no, Adam, já nevím. Píči, no. Je to zajímavý, no. A to tady trochu laguje. Mě vůbec, no, takže to bude nějakým tím spojením. Ono, jsi host, no. Já se fakt mluvu strašně divně, vidím občas, že jako prostě ten desins na u těch vojáků, nebo i třeba u tebe. Tak ono může to být, no, může to být taky hrou, že jo. Jestli na to vole není úplně dělaná, co já vím. Tak já určitě zabiju vojáka a on umře až po chvíli prostě, no. Tak postřelím do hlavy a dostanu expit třeba za sekundu 2 deal prostě, no. Úplně. Lagy trošku, no. Asi chceme být trochu u sebe, no. A asi do krypta si příště radši úplně plnej. To celé je to cancer, když to víš. Pěkně. Jsme to znova, vole. Skip. To skipnu. Tam je. Věci, nějaký, tady byly. Odletěl, to je buzerant. Krásně na to není úplně to, no. Musíme dát větší skore, jak Shugi Cup. Nemáme už ho, teda co? Ne, oni mají o 20k víc, dali. Just save that for later. To jsou mrtví, vole, to dává ty rare věci. Bolko. Píča, to nemůžu rutit. Chceš daleko, ty ho nechceš? Počkej. Co tohle tady, vole, to je... Jako nic? Okay, no.
The Expedition is over. No. Teď zase nemáme ty body, co? Extra food should last until I need it. My work. Ty se můžeš prostě extra hnout pak, no? Píči. Kurva. Dobré. Nesmrtelný. My to jídlo moc nepotřebujeme, no, teďka ty vole, ale... Ale ty materiály, jo. Já už mám třeba kůže plný. Nebo nám to nechalo ty skilly, že tím ještě nemáme ani level třeba. Je to docela letělo. To asi ne. Já tady mám bedlínku nějakou, nebo pár věcí, no. Počkám, až se jdeš. Artefakt. Ne? Bere mě tady tam sem? No, to nemusí vlastně asi. Tohle. Tady dojít ještě nahoru, ale... Když aspoň. Tady jsou surky, já nevím, jestli to chceš. Ano. Tak jako já už asi, nevím, já už jsem blízko, ne? Co? Jo. Jsou tady teda kůže, no, který nemůžeme sebrat, vole, takže... Je. No dobrý, no. Já otevřu to bedno. Nebo je však je to skvělý, jo? Nebo co? No, už je nám zimička, ale... It's freezing. I'll need a fire before long. Krypta. To je zase stejná, ne? No jako... Myslím, že jo. How many of them are out here? Už XP. Enemy camp, captured. Co my jim to zabíráme, jo? Kolik tam je těch lidí, ale... No tak ty vole. Já mám svoji brokovničku. All warmed up. Time to go. Nemám vůbec nic, koukám. Ne. Už se lutil? No. Tady je to jedna mrtvola. No, je to to. Tady je jedna u mě, no. Ještě. Tady se dá rozdělat kemp. OK, to bychom taky mohli. U tebe, ok, běžím k tobě. Mám ho. No, okay. To je nějaký jídlo. No, ten kemp je tamhle, no. A to rozdělám, no. Skvěle. Čo, znova tam dává ty body, jo? No, jako jo, no. Tak ono to nečekalo, že tady asi nikdo třeba neumří, teda co? Hele jo. Možná. Proč tě budu mám zase 3? Co jsem to měl, kurva? Jo, už ten, určitě ten roll hlavně chci, vole, lightning, no jo. To ne. Savior, vole. Už jsem si tam dal zase ten satchel, vole, zpátky. Další skill rovnou, pěkně. It's gonna get a lot colder. Rovnou si zase sedni.
No, no. Tady není, vole, že tady koješ menší damage z pádu třeba, nebo bylo to tady někde, ale kurva z anglu. Tady asi ne. Já nevím, jestli, když je ta noc úplně chceš někam chodit, podle mě třeba Star, víš, mrzneš dvakrát tak rychle, myslím, že tam bude něco takového v noci, no. Tak chodit někde, kde bude aspoň oheň třeba, no. Tady byla ta krypta někde, ne? Mhm. Nemám, jako může mít, no, teďka jsem plnej. Ty minule jsme na tom byli trochu líp se zbraněmi, jsme nebyli teďka v tom hlavním kempu takovým, no. To vypadalo velkým. Mě to tady ukazuje ještě něco, já mám na to ten skill. Co tam je, no. Jako tam na té straně, ne? No, vpravo, no. To jsou jenom ruiny ukázané. Ta krypta je tady, no. Jenom tady byl třeba voják, ty vole. 10 kůží, co? Díryč. Ten kemp ani nepotřebujeme, ty vole, tady co? I could start a fire here. 2. Tak jako když budeme u sebe, tak se jako to, no, porez, než nás nekroknou oba, teda co? Got you. No, chci za tu expedici toho najít fakt co nejvíc, aby zase násobilo bodíčky, no. Minule to vypadalo docela nadějně. Teďka s těma dvouma. Jump. Jak dechali tu animaci, že si vyždívává ty vlasy u TT? Mojí. No já jsem taky Lara, ale co? Možná vidíš sebe jako Laru. Vidím, no. Jo, no. Nejsem Lara, jo. Ty ne, no. Vidíš aspoň na mě tu žlutou bundu? Ne. No, tak to prohodili úplně, no, já musím být žlutou, no. To je úplně jiná jeskyně tohle, ale. Kurva, můžeš skočit dolů, ty Pepego. A jo, no, to vypadá úplně stejně ten vstup. Pak ty jiná, no tady jenom bude ty vojáci tady. Možná, nevím. No, myslím, že určitě, no já nevím, jestli jste našel ten artefakt fakt. Jo, asi to bude to samý, no. Že tu nikdo není ani. Bání, ty vole. Day 2, myslím, no. Je to to samý, no. Jo, teď jsme úplně došli úplně k stejnému místu pak, no. Bacha, tady je pak past. Ne, my jsme mohli jít i tamhle tudy, vole. Co? Já i tamhle jsem šel vlastně. Jsi zby teleportoval. Nahoru. Vent flying, ty vole. Všechno. Jo. A je to. Můžeme zasít. It is done. Jako jo.
Decid. Nic víc to nebylo? Nevím, já jsem tady pak našel nějakou zipline, na kterou jsem chtěl skočit. A tady jsme Co byli to už. dělá? To Vole. jsou ty bodáky ze Zora asi něco, to něco. Jo. Tak to musíš rozstřelit podle mě. Mm. Ale já Já jsem myslím, že šel... zrádný slow motion tady. No, možná ne. Já jsem šel předtím Jdeš? tady. No jo, tady je ta zipline, no. Že tam mám jít taky, jo? A tam vyjdem někde jinde. Jo, chytla se. Ty nechytnu já, vole, jak nikam nechoď. Pičou, chytla, co tam je? Ziplineu máš tam nad sebou, jo. Jako, no. Je tam artefakt na zemi. Jo, já vím, počkej, my jsme si ho nevšimli předtím? Ne no, taky ho teď vidím až na fencu. To je artefakt? Prázdná bedna, kop. Look at that. There's got to be more around here. To nechtěli animovat, vole. Vůbec nevím, kudy jsme sem celou přišli, ani jo, tady. A ta pas tam nebyla předtím, vole. No, jsme si úplně ani nevšimli, ne? Ty vole, to než už pláme nahoru. Ale jo, já jsem to viděl špral, když jsem přišel na jíst. Je. Byl jsem si, že jsou mají na hlavu, mi přišlo teď. Free boost. Tady prošáp nějakou trapku, která mě zabije, která by nebyla taky, vole. I tady je též artefakt, vole. A jo. Very nice. Body. Nemám ani dřeva na ten táborák, je tak, ale zatím je dobrý. On je teďka den, ne? Já mám, no. Ale jeden. Není. No, No. je vánice, ale. No, jako jo. Chci to rozdělat? Já jsem jako už žlutej, jak bych neumrz někde. Já si zase rozdělám radši. Jo, víš. Ono to teďka bude fakt myslet rychle, jako no. Should keep me warm. Much Můžu ji better. vylepšit Should be rovnou warm enough třeba. to head out again. Že? Můžu ji vylepšit. Jo. Jsme i dostali level. Já tam skočím taky, no, já jsem furt se zvohnil. Little bit warmer in here. Větší damage, gimme. Ale jídlo mi zase dolů teď jak svině třeba. Jídlo. No, jako, jo no. Jo, nechtěl. Co ta hudba? Aha! To byl ten bílej. Už není. To aspoň najíme. 10 kůže. Píčo. Ne. Ty vole, co? Došmaster? No jako jo, no. To vemu. Tak. Won't spoil Very in nice. this Kůže way teda then. mám. Ty To byla vole. special, že to bílý. Já jsem chtěl to dřevo tady a oni na mě úplně naběhali, dementi. Dej bedna. Temperature's gonna drop. Got to get somewhere warm. Musím taky mít symbol, ne, tohle ne. Mně nebyl. Co? Oh, we have artifact. Ta hudba furt jede, vole, ale... Tady ještě pro něco běhá za náma, nebo co to je?
Tam je ještě jeden artefakt, tam je kabina. Kde? Tady mě tady ukazuje, já mám skill na to zelený. Jo, no, to už vidím. Co? No, jako je to... Medvěd, ne, kámo. není? Medvěd tady řve někde. Jo. Kde, no? Já tam ten artefakt nevidím, vole, co to je? Jo, teď se to tam objevilo, vole. Lana, to bylo, jo. To je divný, že to ukazovalo tak, jo. Tam je ten medvěd. Jo, tak si potřebujeme, no. No. Drej, dolů, au, kurva, jsem to nestihl. Mě nechce se skočit. Dobrý. Já už jako střílím, mám vylepšenou tu pistoli, já na luk sedu tady. Kam šel? Obíhá. A teď běžel se zpátky, protože jsem mu skočil nahoru. A oni už sem běží vojáci, ale... Jako jo, ukazuje, no. Už je mrtvý. A i ten voják. Byl jeden? Asi jo. Ucham. Just going to hold on to this. Mě už je třeba zase zima. Vrátíme dovnitř, no asi. No, artefakt. Body. Skill point další, no, já běžím asi dovnitř, no. Ty vánici to jde strašně rychle, no. Ty píčo, jako jo, no. Or I'm in serious trouble. Jo, to zaslo, ale. No to zaslo, no. Kolik máš? Já mám 8. No, 4. Pěkně. Já jsem dívka vůbec právě nenašel, takže ještě to zasínám. Still To jde, cold, no. but out of danger for the moment. Jsem taky nečekal třeba. Extrém. Brawler. Ty vole, já vždycky než to najdu, tady to chci, já chci těch víc surek ze všeho hlavně. Taky už jsem si to dal. Headshot indikátor, jo, to je přesně pro lidi jako jsem já, ještě bude to taky. Nebo je taky už to mám? Bez toho to, Grim vysprastavíme, jo. Okay. Jsme dostali osautku. Ne, to je ta puška zase. Tak nic. Jednou ten luk vylepším, ať s tím dávám aspoň prase na jedničky, ty jo. O, nějaký dřevo bude muset najít. Větvičky. Měli bychom. No tak to jsem přesně nechtěl, ten si přebít pistoli, ale... Co tady pípáš, vole? Nevím, vole, to dělá nějaký výbušniny. A ty pistole nebo náboje, já ty se je nemůžu udělat, to je extrém. Já nemám třeba ani na to si udělat šípy totiž, ale... Jo. Když nevím kam, aha, to je jídlo, ale... To je jídlo, no, já jsem taky myslel, že sobě to nejsou, no. To je rys! Ty píčo. Jsem myslel, že to je blok. Já taky, no. OK. Day's wasting. Got to keep moving. Jako? I'll need that soon enough. Už je máme plný, no. Má něco je. Třeba tam bude dřevo. To nemůžeme vůbec dát, protože tam ještě to během, tak to bylo polovinu skoro. Ono teď se nějaký ty bejsky najít zas, no, minule jsme měli docela lucky, jsme tam došli. Dřevo. Ty vole, já dostávám méně, když to je šerovaný, ale... Dostávám 2. Takže by to chtěl taky se střídat trošku potom. Good to know. Já třeba potřebuji hodně, já nemám ani fakt na šípy, no. Pořádně. Tam jdem? Já nevím. Kryptus našel. Tamhle. A medvěd, vole, další tady někde. Je. Mařval nalevo. Já mám 2 náboje do toho Deagla, vole, no, co to je? Ničo, no. Je bedna, nějaká. Artefakt, no. There's another signal fire. I'll need to make sure I have the fuel to light it. Total 8. Mediu teda nevidím. They're here. They're here, drž hubu, kde? Jej, tamhle. A prase.
Prostě jo. Tam to víš, že tam medvěda? Ne, teďka. Jo, ještě je tam jeden vzadu. No, tak vole. Řekněme, že to byl trošku větší desins, než mi zamířilo. Bylo funny. No. A tady zase nějaký ten rys mi přijde třeba. Very possible. Něco tady křičelo. A? Ty vole, kámo, to je něco trefit? Sílička. Okay. Devotky, jo. Jo. Hraje hudba furt, ale. Někde jeden, on se aj ptal od was dead. Aha. A To máš. Už není. Tady je, když tak lampa, že potřebuješ se vyhrát trochu, no. Mej barel hned vedle tebe, vole. Dokonce, jsem ani neviděl. To vyluť, pojď si to vylutit, třeba dostaneš náboj z něj. Mohl bych, no. Jeden. Ten už je vylutěný? No. Další jeden. Dobrý. Ready to move again. Půjdeme do té krypty? Můžem. Tady dole, jo? Ten medvěd teda nevím, kde byl teda, ale jako... Někde tam byl, no. Tady A není to ta tady sama dole, no. zas, vole? Vy jste nepsal, že jsi ji discovernul, ne? Got to find some ammo before I head down there. Psali jste našli basecamp. S tím No. rozdávat nemusíme, ne? Jako vypadá to stejně, no, ale ty vole. Si ten medvěd třeba nebude tady, aj. Jsem ho teď slyšel znovu. On už to sbírá. Jako fakt úplně ta samá ta? Ne. Ne. Není, je to tady jen... Bo, možná, nevím. Tady je každopádně to ve zdě. No. Vlastně to. To se kraftí náboje jen, ne? Že jo? Já nevím, jestli to můžeš kraftit v obyčejné náboje právě, já jsem, no jako je to samý asi. Tohle mi třeba nic nedalo, co? Bylo divný. To asi nešeruje. No jako vypadá to stejně, no to jsme ho našli tady tu stejnou, to byli dokola, vole. Asi byly autism momenty. No tak ty vole, skoč šipku na pevně, no skoro. Jako je to stejný, no. Pacha ty píčo, ty jsi tam proběh tu pas přímo třeba. Ono je to tak zalagovaný, že... No jako je to stejný, ne? Ne, kdybychom běželi do špatný, neukazovalo nám to jinou. Nevím, proč to psalo, že jste discovernu. Tak není to vylutěný, ty fakt tady jsou znova. Nechali stejný prostě ten. Jo no. Je weird. Je stejný žebřík, to je, vole. DF. Weird. Odfláknuté. Počkej. Okay. Tady bylo papání nějaký, jestli... Byly ty, no. Tady jsou houbičky. málo, vole. Poison arrow z nich jdou craftit. Jsou dobrý na medvědy prej, no. A na zvířata celkově. Ale já ten luk fakt vylepšený nemám vůbec, já to mám jeden, no. Já fakt tu pistoli jedu. Já bych chtěl tu brokovnici, ale my ještě nemáme, ne? No nemáme, no. To vem ty teďkon tohle. Grenade arrows. Ono ti to dolů taky? Jo, jeden ale ne, jenom. Nepředtím vůbec nic třeba. Bylo vidět. A teď tady není ta, ale je tady něco jiného. Nějaký skill Já tam nic nevyskočím. No, nevyskočím prostě, no. Já si to oběhnu, no, tak asi normální člověk, protože to moje týpka odmítá, to. Odmítá, no, přímo na tu trapu do píči. Tady jsou ty látky, takže to asi chce sem dojít radši. Já běžím. No, pěkně. Mě to třeba zabilo. Tady ten slow motion nemáš, no. Tak to je jedno, aspoň jsme to použili, pač tohle bychom zase měli dostat další, jestli tomu dobře pochopil. Tohle další. Srdíčko. Jestli to není jenom z těch sarkofágů teda. No, jako dostali jsme ho, no.
No. To byl jen artefakt? Ono ty trapy můžeš plně dobré. disarmovat, že jo, dopředu, no. Greek Fire. Pěkně. Ono ti to neukáže, že to je fakt, ne? Ne, tak dostali jsme to, byl ten skill. Jo, ok. Oni neviděl. Tohle si vem ty. Bral tam tu. Jsem teď neměl ani animaci, že to sbíráš, vole. Tam je to strašně... Tam to zapípouzoval. No jako tady prošel běž trapu asi mrtvej, vole, prostě je to, no. Můžeš to disarmovat dopředu, no. Víš, no, jak mě to dobrý jdeš. Actually by nebylo špatné to možná dělat, já jsem fakt třeba to vůbec nevěděl, protože jsem nečekal, že to bude hnedka druhá, jako. Do ní můžeš střelit do té trapy, to spadne ten kámen třeba. No, nebo ne, ty píčo. Je to strašně rychlý, no, ty vole tady. Disarmovat asi tohle úplně dopředu nešlo. Tohle asi ne, tam no. to šla disarmnout jenom kvůli tomu, že už byla použita. Bylo schovaný pod tím kamenem. Ale tak můžeš do ní střelit furt na zemi. Jo, takhle to jo, no. Ale bůh ví, abys to pak nerozstřelil a nezabilo tě to i tak. No. Kurva, Ty zase co, ten, ty vole. Ty píčo, no. Tak jsem se naskáka nechtěl, ale. Jebe, co teď? Tak mě zvedneš znova, jdeš tak? No dobrý. Tvůj oblíbený skok? No. Going to need some food. Pohoda, easy clap. Jako dolů je. +1, ok, teďka mi to dalo. Tu ono má hlad? Taky mám hlad. Tak už na druhou stranu. Smutné. Pryč. Jako je to schovaný pod tím, no. Zase slyšíme, jdi. Ty trapy jsou schovan? Pod kamenem. Aha. Víš, že píči, že tomu nemá šanci unout, jako fakt. Nebo minimálně já ještě, jak to mám zalagovaný, vole, já tu trapu vůbec neviděl, že ani letěla třeba. Je to jen prostě downul, a to spadnul na zem. Tak já, jak jsem jí dostřel, tak to bylo to ještě jako hned, no, úplně pryč. Ti to ukazuje, jak kdybys neměl slow motion, jak si v píči v singli by si došel. A tak tam to bylo skripté, tam to nešlo obejít zase, vole, ty trapy, no, takže. Jaký tady byl ten? Ne, co nezdám, mám to, že tam je ten můr a ono zde. Tady asi ani nejsou. Máme hlad oba, já už jsem třeba v červených, ty vole. Jsem slyšel nějakou strinku. Starving. Got to get something to eat. Tak to třeba netrefím. Jo. Mi nedá jídlo, ne? Jako ne. No, jako Good enough now. Still need to find more. Mně třeba přijde, jsem tady slyšel, vole, pumu a i toho. Medvěda, jako. Bude Jestli to na extrém. sebe nebo bojí, vole. Tady je dřevo u mě. Yeah, that'll do. To je to, co ten... Takový den. Beru. Taky klukám asi bral, nebo? Ne, to dalo mě už. To strašný. Když ten hlad, jako potřebujeme to, no. Ty medvěd u mě. Sooner or later, I'm gonna need some food. Googlej medvěd, by the way. Jo, vidíš. Přede mnou, přímo. On je ale googlej, jako. On se nemůže ani hýbat. No už ne. Bo jo, je furt. A potřebuji to jídlo, takže... To taky nějak netrápí, jako no. Ani XP jsme z něj nedostali. On nepodává si, jo, já jo. Ano. Ty stál možná moc daleko. Nice. Mňam. Ano. To bylo přesně to, co bylo potřeba, no. Dobrý, no. Jenže to prostě, nevím jestli ta vánice je, vole, furt, nebo co.
Here we are. Jo. Ale tohle něco je. Ne, jdu. Je nějakou bejsku nebo jinou Tomku, aspoň to bylo tohle. Tak si tohle vem zase ty pro změnu. Ty vole, to dalo. Já to jdu rovnou sníst, jo, ještě já jsem furt na půlce, vole, třeba udělat sebe. OK. Další medvěd, vole, někde. Tak to ještě jednoho, no. A dává i hodně jídla. Jestli jídlo nám to dává stejně, nebo taky to dává víc tomu, kdo to dělá? Já nevím. Já ho nevidím, hlavně já ho jen slyšel zase, vole. To zbaví debuglej, vole. Ale jako já mrznu jak zmrt. Tak, najít táboráček nebo ohnínek. Hlavně tady už jsme i byli třeba. Jo, běháme dokola. Měli bychom jít trochu mimo, no. Třeba nějaký ten bar, ale vole najít. Už nechci ani běhat. Jo, ono za chvilku padneš, no. Tady spíš vůbec není, jo, to... Ruiny jsem našel, jak je. Aby mohlo něco být u toho, no. No. Je tady ten extraction point, tohle, no. Já těž tak to, já myslím, ty taky asi jenom knokne, jako no, hádám. Já ti nevím. Tady není vůbec nic. Jakože oheň nebo ani kemp tu není na zemi. Vůbec nic tu není, no. Ani vevnitř nic není. Vůbec. Absolutně nic. Tady jsme taky byli, jsme zase ne, nejsme. Fakt vůbec nic tu nevývole nikde. No pěkně. No to vypadá promising, ale tak tam bude kemp vevnitř té kryptě. Tady já jsem našel taky, já už to fajru. Já jsem úplně jinde, no. Ty vole, ale mě jsem přišel média. Jdi pryč, prosím. Já běžím do tebe. Ty seš? Ty jsi daleko. Tak jako zabít to můžeš solo, víš, jenom prostě o tom lootnem a šus. On jenom prochází a tam je za mnou druhej, co ti jebe. Nebo ten zvuk nesedí, no, co já vím. No možná je to distancnutý, no. Jenom procházel někam do piči, jebat. To je vylepšit už, vole. Jak ve VTL, kutap. Tam obcházeli, vole, celou lokaci. Tam spawnovalo na hlavu, vole, vždycky. Ona má hlava moje, co ti jde? Tak kde byl ten medvěd? Těch bodů je až moc. By se mi nic z toho nelíbí už třeba. Tady kolem nás je něco běhá, ne, vole, třeba. Já třeba nemám zbraň žádnou, ale. Mám jenom ten heavy pistol teďkon. Já vůbec nevím. Já nestíhám, nemůžu tak rychle na mě. Jsem možná měl, když skill crafting mastery, kde to jako mám otevřít, získat, kurva. Luko, já jsem červeným zladem třeba. Třeba králík, pojď sem. Ještě tak believe. Jo, tohle musím mít. No tak vole, co? The scenes. Dobrý, musím to sníst. Mít to.
Dobré, může jenom získat dobré. Tady někde procházel ten medvěd, vole, tak tady někde bude asi, vole, třeba to, no. Tady je voják, co? No jako je, no. A to je tenhle ten voják ještě, vole. Mhm, to už jsou ty zrovna. No. Tam šel? Na mě. Super. Jo, ještě prostě. O. Dvojhlavňovka, nebo jo, Idon. Ne, já fakt ty vole, má hlad tam je postavenou, prostě, to je... Tady je látka, potřebuješ látku? Ne. Dobrá. Tam je ten medvěd. Ty mu netrefil, ale teď jo. Vůbec neví, odkud po něm střílet. Aha! Neběží dva, ale ty medvědi, vole. Třeba. Jo, tady docela snipím z té věže, už nemám. My ještě dobrý. Jseš tu? Já ho musím dát. Tu dolů. To ukazuje, že tu seš. Já úplně dead. Feast for two. Z něj nejsou obyčejný kůže, z něj jsou jenom medvědí kůže, tak to jděte do prdele. Zas nahoru teda. Už nám to i zasl ten tábora. Píči. Ryb dřevo. Ryb no. Já už jsem zase s Firem, vole, na polovině. No já taky právě. Ale nevím třeba ani, jestli to dřevo mám popravdě. Já myslím, že čím díl to budem, tím to bude těžší, protože se potom extrahovat radši, než abych tady chcípnul, no. Kde jsou kůže? 2, pěkně. A jídlo. Jak jsi na tom? Já mám skoro plno. No já mám jídlo plno, nebo jako co myslíš? No tu čáru vedle toho, že ještě, no. No, dobrý. No, ale jsem červeným s tím, no. Taky. No ty, já jsem se skoro teďka zabil, podle mě. Tak jdeme k tomu stejnému kempu, jak jsme byli? No já nevím, máš dřevo? Já nevím, jestli mám právě. No doufám. Já tam jdu, no, byl tady před námi, já to dělám znova, no, nebo... Já mám... Hudba, vole. Ano, u toho strašně rychle hladovíš, no, celou toho... odpočinku. Věčka, no. Ano, jde vidět, že ta hra dělaná přímo na tohle není. Byl docela experimentální asi modík. Tady se grafity náboje dají, ne? Muniční. Vole, mě chybí 5 kůže, ty kot. On je den, tak to vymrzím pomalejš, díky bohu. Mně to tu brokovnici nedalo třeba, ale já nedostávám ty zbraně, prostě já to nechápu. Ano to víš, že brokovnici jsem chtěl, ne? Ale mě to tež napsalo, že jí mám, ale prostě nemám. A i tu pistoli mi to předtím napsalo, že mám, ale nemám. To je vírt, já to je vírt, no. Ne pistoli, že jo, ten samopal, nebo co to bylo? Já no to i tak nemám náboj do té brokovnice, že jo, ani jeden jako. Měli bychom někam jít, zkusit něco nového najít. Pojď jde. Budeme se do nějaký base skin, já vůbec nevím, kudy jsme přišli, ale. Další medvěd, jděte do prdele, už běží třeba. Běží, no. No ale proč na mě? No pěkně. Prdele. Amo, ale vole, je jako zabije, vole, čurák, no pěkně. Píčo. Nějaký barák tam. O medvědu full. Tam je barel vpravo. Shelter.
Jo, tady jsme taky byli. Jsme našli to místo, no. No, že tady jsou ty vojáci, tak to znamená, že jsme prostě progresnuli, ne? Oni jsou silnější. Jsou no. Jsou no. Jsou no. Tak kdyby se nebugovalo, vole, ten týpek, no. Moje. Kdyby si nebugoval prej, ty vole. Tady je artefaktík, tady byly minule. Tu. A tady jsme nebyli, nebo jo, vole? Jo, to jsme v tom stejném. Byli, no. Jsme našli to stejný, no. Chodíme do tam je dřevíčko, no. A je tu i lampa. To teda jde hrozně pomalu. Radši hilnu, ale tady to radši pokoušet nebudu. Ty byl další medvěd? Je prasy jedna stůl. Jo. Ty vole, co? Musím nějak zabugoval. It's dead. Mám brát? Klidně, já jsem si vzal ten já jsem si sebou bral tuto. To bylo spíš ledva, no. Odběháme v kruhu, vole, on je to tady má být docela větší, vlastně tady je kemp, táborák, teda no. Nevím, jestli u těch expedic není jakoby víc těch map, možná. Když to třeba úspěšně extra, nevím, jestli to pak nedá další, jako, protože já vím, že jsem hrál úplně jinde třeba. A mi tady bylo strašně víc toho. Nemůžeš zmrznout, když to taháš sebou, to je celkem cool. Vem to. Třeba. Já jsem chtěl toho králíka, to nejde, ale dobrý. Vedle sebe máš toho, vole. Mníka. Dobrý. Tady je další dřevo. Já už mám plno. Asi ne. Tady je hnedka další dřevo. To jsme zase u té krypty, vole, prostě jdeme tady nahoru, ne? Třeba zkusím tam... Nevím, divně, že tady není tam odpad třeba. Na nás je nějaký voják asi. Kde bude ten, ne? Jo. Nahoru. Asi trošku proběhnu, já se trošku mrknu tady. Není artefakt, to jsou jenom kůže pochcený. Jedna ještě k tomu, vole. Dream, ty vole, docela. Tady je medvěd další přede mnou, ježiš. Vidím, tež. Nevím, jestli to je ten samej, vole, ale vidím. Jo, já myslím, že určitě, no. Tady jde do kopce, no. Ty mohl zabít? Nemusíme zatím nebo. Jako blbý je, že bude noc za chvíli. Bude mrznout, nebo já teda. Docela abuse, ty vole, tohle, ale... Docela jo, no. Jo, jsem přesně potřeboval. Tady je nějaká bedna. Artefakt. Tak jo. Jsme voják vedle tebe. No. On docela netušil. Volám několik toho chce třeba, jako. No, dobré. Ale budeš rád. Jo, tak on skáče.
To další. Cinká, vole. A dost. Jo, ale takhle jsme potřebovali. Že se to splnilo, vole. Je to, co je to? Já jsem rád, že dávají ty náboje, ty vojáci. Tamhle je taky lampa, asi pro ní jdu. No tady je dokonce i ten. Tady vlhřeju rovnou, no. Já spíš nevím, čím tu lampu položím, vole, na tím ovladačem, co? Když si vezmeš nějakou zbraň do ruky. Jo, ok. Je krypta zase další třeba pod náma někde. Jo. To bude stejná, ale vypadá úplně ne. Ty úplně stejný vstupy má třeba. Jebe jako... Tady jako na pátce stejný krypty samý, no. No, teď jsem se zničil lampu, no, skoro. Tady bylo šlápnu. Co? To mi artefakt, tak to vezmu, až se budem vracet, no. Jako je tady ta strapa, vole. To zase bude to stejné, ale ne. Bacha, no, ať není nešlapneš. Už jsem tam mohl být, ty vole. Já nevím, jestli tady hantíš jenom ty artefakty, vole, nebo... No jako je to Jakoby... úplně to samý, vole, no. To je ale tak divný, já jsem viděl už to třeba úplně divný. S tou Katie jeli, no. Tak tam bylo, i v těch žebříčkách bylo vidět, že to, že jo. Ne, tohle je jiná už, ne, není, tady je to voda. To je úplně to stejné, úplně totálně, ty vole. Ryb. A třeba jsem hýlnu. To koukám. Tam bylo, že jo, těch endurance má bylo víc. V těch žebříčkách aj. No jako jo. My jsme to mohli zkusit klidně třeba extra, nebo zkusit si na to dát, nebo něco. To je ryb. Já myslím, že tam můžeš být i přímo nějaký třeba bejsce a takhle jako by no, tohle je fakt wilderness dost. Ještě jak to fakt stejný, ty píče. Čekám zase prošápnu trapu, kterou zase neuvidím, ale ani nestihnu vlastně vidět. 19. A tady je ten nahoru. Už asi po šestý, vole. Aspoň jsem tenkrát chytil, nevěřím. Tady byla hned ta zas, tak bacha. No tady vpravo, ona tu není ale. Není, no. A tady? Taky ne. Divný. Tak tam budu až jen zpátky, vole, to tam spawnovan. Mám otvírat? Můžeš, no, tady není nic krom toho. Zajímavé. Ale je tady mrtvolka. Pěkně. 20. Jsme už měli, vole, Ancient Bow jeden. Nebylo to v té hře 5, jo? No i v týdle. Ale morning je ráno, asi jsme měli běžet ven. Artifacts acquire a trigger as possible to return to activities and survivor wilderness by finding food, think one like a signal part to signal the helicopter and escape the forest. Můžeme přežít až 21 dní, jestli to chápu, vole, no, a nevím, jak to funguje, vole, potom. Na to budou chodit asi třeba, vole, orkové už nebo něco. Možná, čekáme, jestli se nezabiješ. Není tam ten? Tam? Nebo? Ne, jo, tady ven, ne? To je jedno asi úplně, no. No, tahle hrobka se mi líbila, ani jedna tropa. Kdyby byly všechny. Můžeme to zkusit extraktnout, jestli nám to neodemkne fakt jinou mapu, no. Já nevím, ty čteš to Wiki, to tam jako není třeba.
Já jsem nečetl Wikinu, já jsem to tady jenom, když jsem zmáčkl nějaký ten tab, nebo co to tady bylo. Už je tady, je to trapa, no už jsem tam skoro byl. Jsem se zastavil těsně přední. To byl Tak někde to ten byl taky- Jo, to je Jo, ne, tam, to no. tak ten. Ne, ten je zase tady, on tam byli minule třeba. Mhm. No. Ty 2 lampy tady položený. Máme nějaký level? Abusing heart, nevím. Mám to zkusit lightnout? To máme. Kolik máš? Já mám 20, takže jako. Mám 26, no jako to. No. Takhle ne, ale. My spíš celý den tady jsme byli v jeskyni, píčo. Zaspím ven v noci, vole. 4 skill pointy, Za chvilku bude maxnutý. Jop. Inventory. Equipment. Tohle chci určitě. Já nevím, jestli chcem teda to escapovat, nebo to rád, vole, do konce kap. Já nemám prostě furt dost matiček. Dobrý, no. Beru si lampiáše, jdu se podívat ven. Ani nevím, jestli to extra to může, máme ten olej vůbec. Jo. Určitě. Máme jeden part, no. Grim Whisper, vole. Mně přijde, že mě to prostě nedává ty věci jasně jak rozbitej. Jako z čeho? Kolik máš partů z luku, když se podíváš? A kde to uvidím? Když si najedeš na luk, tak tam máš rozkraftěnej ten jeden. A jako mimo baseu? Tam jsem Ne, tam mimo. u ohně, no. A ty už nejsi, aha. No já už jsem úplně mimo, no. Už jsem běžel. Jsem říkal, že beru lampičku a běžím. Ale dával smysl, vlastně to fakt nedalo přece ani tu brokovnici nic, no, takže ty vole, bych se nedivil ani kdybych třeba nedostával ani ty. Nevím, je to Možná je nějaký... to potom do tebe jednou otevře s tím gírem fakt. Možná otvíral v obě zrovna, no. Zrovna na to, když jako myslím, že jo. Pěkně. Ale nevím, co to je teda, chci dělat, jestli chcem zkusit fakt ušít. Já nevím, jestli, nevím, mě přijde, že tady se učím si víc, ale jako... To je voják? Jako obyčejné? No ne, jako no. No ten. Ale... Au. Ale prostě vůbec jsem ho neviděl, vole, až když jsem u něj byl. A jsem třeba skoro mrtvej. Já nemám se ničím vyžírovat, já nemám prostě ty látky, nebo co to je. Kde je bedínka? To by mohl dát tu látku. Pojď, když tak pojď ke mně asi. A on to nejde, co on to nejde otevřít? Kvůli té lampě? Jo. Ne. No mi stejně neukazuje, že můžu otevřít. Jo, už jo. Dalo to látky prostě. Ty máš látky? Ani jednu. Medvěd, ty vole. Může moc bombit pro expy, no. Ale to bude asi víc a víc, no, hádal. Oh. Pěkně. Tak to bylo fast. Jako opening. Mám plný medvědy třeba. Já taky, ale to už bylo to poslední, jo. Nový shelter. To na to běží. Je artefakt. Já bych chtěl tohle. No už mám látky, no díky. Tak. Moje lampiáž někam odkutále, no. Jsou látky, nebo
Kůže, jestli Tady jsou, potřebuješ. tady jsou taky kůže, na zemi jsi to ji nechal. Tady jsou další, no, jich je tady dost, no. Jedna. Tady je i olej, nebo? Nevím, vše sebraný, Adam. Nevím, já jsem to nezbíral. Našel mi vzít hned. Mám ještě kůže u sebe. Aha. Šel voják, no. Já to chci sebrat, ale jsi asi daleko, nebo? Jsi blíž, ty chceš náboje, teda co? Výbušninky. To je další? Mhm. Nebo máš nějaký silný ten nuk? To obyčejnej, ale. Máš New weapon assault? available, no mám jí, no. Teďko ne, jo. To je tvoje, ale já jsem si to nechal tady. Já jsem rád, že jsem zrovna otevřel tu brokovnici, no ještě ani vylepšenou jednou. Nemám na to ty dílečky. Oni. Já ani nevím, z čeho se získávají ty dílky, to jo, no. Z beden, že jo, asi no, nejvíc hádám. Tak jdem dál? Exotic animal nearby, aha, medvědi dva, vole, pěkně. Dva? Ty máš to nějaký? Jo, já jsem si vylepšoval, no, už ty, že je vidím. Aha, ok. To jde, no. A za náma třetí třeba, a už běží. Aha. Ty píčo, no, tak... To bylo? Lampy naše. Aha. To je jiná party. A to healuju už. Já už teď jsem musel, no. Já nevidím hlavně nic, vole, přesto. Jednou jsem zabil. No druhý, jo. Ještě jeden, no. Někde. Jo, můj našel tábu tady. Jo. S tebou. Tam jde? Ne, autism. Tam jde No, voják tak. zase, vole, hned za ním. Dobrá, ho. Dobrý, ok. Ty vole, ty jsi autista, vole. Okay. Ty Já pičo. už medvídka. No, beru, no. Got to find food. To nejde, jo, už jo. Jsem viděl, jak mi to sebralo třeba, vole. There. Oni je štípou hodně, jako já už zase nemám látky třeba. Mně spíš ty medvědi zmizely třeba, jako tady byl, vole, už není. Nebo on to Tady jsem roknul zabil do to lese. jedno. Já jsem ho zabil tady svýho. Věří ty, no. Já jsem zabil vevnitř právě, nebo venku dva, a tam není. Ale Je- zničil nám ty lampy v obě třeba, ne? Tak tady je táborák, no. Nebo on zmizel, jak to vylutil? Nevím. Ne, tamhle je, já už jsem ho našel, já jsem dement jenom. Need to find a fire. Aha, Tady jsou pírka. ok. Další, jo, co ti jebe. To další. Medvěd No, někde potřebuji jdu. ten oheň. Ty taky. Taky, no. Já to tady rozdělám, no. Už to hoří, skvělá práce. Sunrise. Keep going. Dej 7. Jak zahodí vždycky ty lampičky, vole, když začne ten, co ti jebe. Places to warm up. Jebat lampičky. Vole, ale dostal 5 skill pointů třeba za tohle, co. Ty vole, jako začíná to být hardcore už, no. No jako ty 3 medvědi to bylo halus, no co? Zhruba. Jako, jo. To žádná, ty vole, no. Se mi tam třeba přímo před domem spavnilo prase teďkon. Toho ohně. Já doufám, že tam mě se rozeběhne třeba rovno. Tak ono prostě neútočí, ne? Točilo, ne? Nebo ne? Tež nemám součástky. Jako nemusíme to hrát nějak díl, jestli chcem teda přežít úspěšně, nebo to dá si víc vodu, když já se extraktnem, co? No jako jo. Co tam bude něco za ten extrakt, jako vole třeba, nevím někde. Kde to Moje dávalo říká, že vody prej za na extrakt. Počkej, to jsem nechtěl.
Můžeme ještě mrknout, já nevím no. Mě by fakt zajímalo, co tady potom o tebe bude ještě chodit, ale jestli tady ještě nějaký jiný mobky budou, jako, to ještě může být. Už nic moc, ne? Další medvěd třeba. Pokud jeden. Další 5 medvědů. U tebe? No někde tady hřval, tady jsou surky, jo, tamhle už ho vidím, no. Tady jsou taky surky vedle tebe. To úplném oba asi, nebo? No, ty bylo, to je dílů běžně zpátky k táboráku asi. A to už zase nebude hořet určitě, že jo? No možná ne, no. No to odešli oba. Chci podívat. Tady jsou látky. Ty bych potřeboval, ale... Jo, ještě leží. Jo. To vylepšit zbraň ještě. Tady Látky byste hodili, no. jídlo a kůže. Dřevo. Já běžím k tobě, no, teda už jsem se vylepšil. Ty jsi to pingoval nebo něco? No, No, kde máš ty látky? to tady bylo. Tohle. Tady jsou. Já už mám kůže full, aha, pěkně. Tady byly to ještě nějaký. Jo, to pro ně. Myslím, že něco běží třeba na nás, ty vole. Já jdu kohní rovnou, jestli ještě hoří, vole, teda, jestli tam Asi trefím. ne, ale... Tady je dřívko. Tady je ještě jedno dřevo, nebo tady je dřeva. A k tomu můžeme rozdělat znovu, tam jako je 10 dřeva, ještě minimálně 15. Ne, to zhaslo. Hmm. Uma. Já doufám, že se mi nenaběhne, čupka. Jestli já můžu zabít, když to gíruje. No já doufám, že ne. Jo, ruksak na dvojce. Tyhle, tohle já vůbec nevylepšuju ty věci, no. To je docela... Pepiga. Nevylepšuju, no. Píči. Měl bych, ale... No, teď už je pozdě. Třeba 11 kůží, pěkně. Reload speed, recall stability. To mě kouká zajíc, přímo vedle mě někde. Už není. Tady to ještě můžu. Reload speed, další. Jo, asi proč ne, boom. Tady je dneska vedle ten extraction point. Tak jako kdyby se nám zachtělo, no. Mně sere to? Že to neukazuje třeba, který už si vylutil, nebo ta mapa, že tu není, prostě to je úplně dementní, vole. Já se ale divím, já jsem fakt měl za to, že tady mapa je, ono právě. To je zvláštní. Není třeba na nějakým jiném bindu, vole. Zatím to bylo na tabu. Máme challenge na to, že jeden z nás musí starovat a pak se máme spolu najíst. To byl achievement, ty vole, no. To našel, kurva. Nevím, v challengech někde. To jdem třeba hodinu už. V té poslední záložce jsem to našel, ne, ty ne. Nebo v té poslední. Jo, challenges. Say A. Musí ho ten druhý feednout. Ok. Tady je mrtvá. Takže nemám místo. Ani jeden nebude mít. Pak se týdnem vzájemně. Ona bude noc, ale chceme jít odsud teďka, když bude noc zrovna. Nevím. Bůjte nám to naspawní v tu noc. No hlavně ten mráz jde do píči hodně rychle třeba. Co to teďka kleslo? Nevím, můžeme klidně tady počkat, no. Já nevím, třeba to ani nepřežijem, kap. To zase zaslo. Ale tady je fakt třeba dost bylo. Najednou to šlo? Už mi to taky šlo. Mně přijde, se to doplňuje. Počkej, ty jsi to nabral též? Ne. To dalo právě 9 a 6, vole, tak se divím. 9, no já jdu pro tebe. Dej 7. A byla teď noc, ne, není. Já jsem si rožnul to? Jo? To vždycky bylo. Jo, a jakmile začne den, tak to dropnou ze sebe. Ok.
No ty už jsi v červeném třeba s mrazem. No, Need to make a jsem, no. fire. A to ještě ani není noc, ne, tohle? Bohu, asi jo. Já to rozdělám, ten oheň zas. Tam. Třeba je tam fakt mraky, takže bo... Víš, za chvilku nebude jídlo, doufám, že nám to naspomní něco. A u těchto her to pak mizí ten čas, no, jakmile prostě, vole, non-stop něco můžeš fakt dělat, no. Prakticky. Kurva. Takovýhle omezený hry jako tohle, kap. No, Ale, víš, že třeba zmrzneš, jako? no. So this is No. what hypothermia feels like. Možná. Those crypts have to be nearby. Got to keep looking. Myslím, že skoro. Going to freeze to death now, but still need to stay warm. Víš, nevím, co zabijem potom třeba ani. Ty co zabíjíš? Tak jsem seděl. tak se mi lísknul. Jsme se tady docela zabydleli. Docela jo, no tak máme to tady opevněný pěkně. Máme tu extrakt, až nebude jídlo, tak radši extrakt než mezit cup. No, and he gone. Uchcaný králíci, vole. No, no. Já mám třeba zase zasl ten vojď. Pojď? Hm. Kuderace. Jo, no. A já jdu z toho králíka, to jsem tam zastřelil vlastně, než mi to zmizí. Nechceš? Jdu ho spopat. Jdu. Píče, mi to jde do toho kempu. Dobrý, už to ne. No, tak králíci moc nepřijdou. Tady leží ten pták mrtvý někde, před tebou. No. Něco to dá málo. Se spokojit s tím. Já ani na to třeba nemám dostátek, kdybych chtěl extrahovat. No. A jdeme ven třeba v noci, ale my tady umrznem za chvíli. Třeba. No, pěkně. Že exotic animal nearby. No dík, vole, že jste mi to dali vědět třeba, hro. Víme, že jo? Do it. Dalo nám to vědět, no. Jako hladu dává dost. Co to tady je? No, asi camp spot a já třeba mrznu. Píčo. No ale jak, no? Tak ona je fakt noc, jako no. To je prostě tím, no. Tady v noci úplně asi nemáš chodit. Píčo. Mrtvý prase, prostě. To tady těch větví je, ale. Jo, je tady strašně moc dřeva, no. Já to rozdělám, mám ten vojď. No, já už jdu. A on je den, no to je jedno. Tak se chci bude řád. Nevím, bylo nebych mrznou fakt rychlejší, no? Jsem měl 8 dnů, nebo kde? Píčo, no. Já potřebuju. Jsou částky. Ty vole. Ne. Co to máš? Kamarády. No hlavně, aby si neumrzl, ale on přes ten den to tak rychle nejde, no. Ryb můj ohýnek. Běžím za tebou už. Já jsem si je tady teda vykradl už na náboje, kurva. Jo, to je dobrý, asi já mám to docela dost. Toho reflexu plnej. Pojďte.
Má lampu, tady je taky. Hm. Ty máme klírovat za noci, no, ale ty vole. No, Jo, to jsme tady jsme začínali, tady je ten seskok. Ne, nebo jako jo. já to dropnu. Tam mi přesně to auto, jak jsme tam začínali, to někde. Filtr, ale kde, vole? Tím, že nemrznu, vole, co? Já ji Já vidím jsem našel tam. bejsku nějakou. Já to nemám přibitý zbraň, no tak to ovšem. Už vím, kde jsem, no. Už jsem se zorientoval, že jsme tady byli. Aha. Tak tady jsme byli tu první hru, ne? Já nevím, podle mě se spawníš vždycky stejně, ne? Tady je táborák u mě, možnej. Já vidím čičinu, ale nechci tam jít teda. Můžeš ji zabít, viď? To nás nepotřebuju moc. To je hříčka. Právě, že já si na ní spíš jako nevěřím, než že bych vole jich to. Jo, new base. Camp, vole. Tady je další bedna se zbraní, když ji chtít. Chceš tak dojít, je tady i hodně látky, co bych to potřeboval, nebo jako jo, no. Já nevím vůbec, jak se k tobě dostat hlavně. Aha, no to se zoupnu jenom takhle. My se celý asi oběhnou stejně, jak jsme přišli, jako. Tak to mě moc netěší. Píči. Mě třeba netěší, že ty píčo, sera na to týpku. Tam rozdělám ten kemp, já jinak zmrznu, já možná zmrznu i tak, vole, a plavu ve vodě tady jak Pepe Gazas. Či? Mhm. Nedělej to. Já jsem skoro umřel, no. Na enemáky nebo na něco? No, animace, mi nabili 2 ty armory, to mě docela štíplo, mi dali 2. Máš ten oheň? Mhm. Okay. Still worried about frostbite, but that's a bit better. Já nevím, jak se k tobě dostat vůbec, no. Budu muset asi fakt obejít nějak celý, tady ne, to nejde takhle, jak jsem myslel. Že to vemu. Ale už jednou zase? Ne, bo. Vím ani kde to zjistit, vole. Asi ne, ještě. Rifle. Nevím, jako... Nevím, kudy se ke mně fakt dostat, no. A tohle tam je taky achievement, že surujete nějaký dny, vole, asi prostě nějakou dálku od sebe. Mě tady spawní strašně moc vojáků, ty vole, úplně strašně, ale... No, ty vole, ještě... Ty vole... Aha, to zbraně je docela dobrá, musím říct. Nevím, jestli mi to dali. Nějaké vojáky. Žádné jídlo. Vole, no. Teď je večer, no. Skvělý. Mám hlad, vole. Možná si fakt plaval, nebo se byl u toho ohně, no. Já to mám všechno v obojí naplno, tyhle, to jsem nic nerozdělával ani. Exotic animal nearby. A 2 čičiny hned u sebe, no tak to je skvělý. Myslím, že tím, když to nebudeme zabíjet, že potom to bude víc a víc, no, tady jich prostě u sebe. A už se tam nějak dostáváš, ne? Snažím se. Ty vole, tady... Jsou tady fakt vojáci, jo, tak bacha, jako... Teď začala noc. Jo, aha, čičina, no, tak ty krávo. Kde? Aha. Aha, já jí dám na one shot, no tak jo. Brokáda, no. A už je tady.
Jde dovnitř, co to... Tady můžeme rozdělat oheň rovnou. A ty látky jsou... Čekujeme za to něco... Jo, takhle. No to běží za mnou, ne za tebou. No to pokusuje mě tady prostě všechno v té hře. Jsi skoro mrtvý, dostal 2, ty dostal nitra, mi neříkej. Nitro. Tak bylo to skoro podle mě. No zase tady? Tady je ta bedna s tou zbraní, je ty látky. A teda ty látky si teda nabídnu jednou minimálně, no tohle jsou dokonce díly, si taky nabídnu. To jsou látky. A tam je ta zbraň, by měla být snad. Break action, to je ale ono, ne, to dvoulovňování. Jo. Ale já to rozdělávám, já jsem vyžlutik, takže... Tady mi to spawnilo strašně vojáků, ty jsem to tady střílel, ale my jsme tady objevovali furt, i teďka jak jsem šel naproti tobě, tam objevili 2 třeba. Piči. Si. Kill point. Chyba mám pointu? Co? Já power. Je to taky zajímavý třeba, jakoby, ale no. Jo, tohle bejska vypadá docela slušně, no. Tak ještě větší trošku a prostornější. No. Jak tam to hlavně. Byla to píčovka. Tohle chci, no. To jsem si vybral, to co chci nejvíc kůží a z celého upgradeu. Ale mrzneš docela. A už běžím. Here. Tady je hnedka dřevo vedle, tak já si ho vezmu. Má toho králíka, bo. Už je mrtvý, tak už měl sebrat, nevím, kde zmizel. A je to taky hnedka extrakt vedle. Budou mít ty šodry asi všechny, no. Tohle. Jo, no. Tady je hodně dřeva zase, vole. Tamhle jde. Máme asi artefakt, já pro něj jdu. No. 25. Jo, já už mám i toho. Máš G3 Česku? Ne, Kalacha. No to je brokovnice, to co mám v ruce právě. Jo, aha. Ok. Jak to mám Kalacha, když jsem měl G3 Česku do teďka, co? No se to nějako mění, vole, já tomu teď nerozumím. Dostává každý třeba random zbraň z té bedny, vole, nebo něco. Nevím. Ale můžu si Máš vzít taky Kalacha. už pušku, no. Že si ji vemu. Jak já střílím stejně jenom tou broknou, jako. Ono je to docela fakt to ono. Styl ňoučký bych nazval. Nic se na mě běží. Asi Jo. prasy, no. Tady běhal okolo. Ok. Děláme si cestu z lamp, jako tamhle už ta jedna leží. Jo, ráno. Morning. Může mít. The morning. Tady No má jaký něco? snídani. Lupa. Chceš Máš? snídani, jo. Asi ne, já tady mám bednu. Čekej, no, to ber. Či. Ty bedně tady. Co z ní bude? To zase bude něco tuna. Chceš to bednu? Nebo? Ber to. Jo, tak to si nabídnu. A další, artefakt. 8. 6, aha, tak nic. Bylo dobrý si nějak zapamatovat, tak si sem třeba vrátit, aby jsem se tady o tom nebloudil, ono. Mě mrzí fakt ta mapa, že ta ne... Jo. Ale našel jsem další bejsku velkou. No, jsou tady vojáčkové, no. Ty kráso. Jsou tady vojáčkové, no. A máš taky? Aha.
No tak takhle ne? Má plamenomet třeba ten voják. Ty tady máš obyčejný vojáky? No jo. Nechceme to bouchnout na těch zádech, debilovi třeba? Ne? No, Nechce? jsi viděl, jak to funguje, vole? Já jsem to teď nechápal. No ale on je odolný jak zmrt, on přežil 400 Je, roky. no. Signal flare. Já velíbu čus, no tak ne, já na to nemám prej to vylepšit. No, já třeba věci. umírám, jakoby. Legit. Běžím. Tady je. Tak když tak mě restneš, jestli už, no, ty pičo. Ale... To byl náboj, ale mě, já jsem všechno vystřelil. No, ještě to někdo to mě střelí. Au. Kde je ta kurva? Grenade out? Už se dveře rozebili každý na druhou stranu třeba. Trochu. Au. Už dost? Všechno? Damn, they're here. Ten s tím problémem to mě skoro zabil, no. Ty píčo. To už je fakt. Ještě ani není vylutěný někam. Jsi tam taky našel nějakou větší bejsku? Tam bylo pár těch jenom. Kdy to je... Ne. Jenom vypadá stejně jako ta naše. Já třeba jsem skoro umrzlý. No, tam je barel za tebou. Ne. To jo. Doufám, že tady bude taky zbraň, třeba jako něco, co bych openul, ale ono už... Třeba byl tady fakt strašně moc vojáků, protože to jsou PPG. Je to ta zbraň, tak já se mrknu. Dívej, to bude pogovka nějaká. No. Tak je to Magnum, no. Revolver. Tady je u mě jídlo na stole nějaký, já bych ho docela vzal, a jestli chceš, to dá možná dost. Dobrý. Nedá. Dobrý. Revolver, no. Piču. To nechci chytit. Pěkně. Nevím, toho já si nechytnu, to strašně na to laguje, vole, mě to vůbec nenechá skákat pod tím. To neví, jestli mě to má přichytit nebo ne, třeba. Že to ani nejde takhle, že musíš to použít jenom z té střechy sem. Ale teď já jsem se, jestli na to chtěla chytat. Věr. Nevadí, no. Už nevím kam dál, jako no. Ještě někam vůbec si mít. Já nemám látky ani, chyba. Jezdí to rychle všechno už, no. Tady někde voják třeba. Kde pičuje venku. Je tam medvěd hlavně aj. Asi fajtě mezi sebou to vypadalo. Je tady mrtvej voják, no. Medvěd asi vyhrál. No nevím, no, tady někdo s něco Plamenomečík. No. No plamenomečík tam je živej. Asi. No jako je, no. No já běžím rozdělat vojeň. No. Však tam je ta. Stejně chci třeba vylepšit zbraně. Chci si vzít to Magnum. Ale to je revolver. No, je to lepší než ten Deagle, ten se mi vůbec nelíbí. Tak. Double shot, triple shot, true shot. Všechno si vezmu.
Ten revolver to, no, je docela slabý. No, já vím právě, vole. Si myslím, že to je jiný revolver, trochu ještě ten střední. To je ta úplně první zbraň, co jsi měl, vole, v příběhově. No, no. Myslíš třeba, vole, máš hlad, jakoby. Mám hlad? No, máš hlad, no. Je to rychle, no. Pojď za mnou, tady je ten mrtvý medvěd. Jo, jdu. Co to 50? Běžím, no. To stihneš třeba. Jo. To ještě není ani na nule. A nebo tě můžeme nechat starvnout. Tak jako já už starvuju, ne, nebudu, můžeš mě nechat, no. Ale já to víc furt nebudu, teda či, co? Jo, ne? To by se měl splnit v obou. Já myslím, že o tom budeš muset taky spatarovat. Vidíme, no. Ještě chvíli to potrvá, ale já to mám furt červený, jakoby. Nejde pičou vojáci. Ještě mám trochu, no. To třeba mrzneš za chvíli, teda co? No, už mi to jako bliká, ale to ještě asi není Starving, ne, nebo? Já nevím, jak to funguje vůbec pro... No, už asi jo, no. Asi jo. Dobrý. Máš to? Tak mám taky, jo, dobrý. Jo. Say A. To bude vlastně jako challenge, no. Tak pojď. Jaj. Oni nám to obsadili. Bo. To bylo na 1 ráno. On neměl helmu. On neměl helmu, no. 1 náboj jsem dostal spíš. Já taky, no. Já budu třeba mrznout za chvíli. No, další plamenomečík. No, tak to je skvělý. Už je mrtvej? Jo, she's reloading. Hlavně to strašně laguje třeba, ty vole, víc a víc. Je tady asi moc enemáků naspawnováno už třeba pro tu hru. Jídlo? Málo, ale je. Hodně málo. To ani skoro nehlo, ty vole. Kurva, jak se odsud dostaneme ven? Oni se tam asi střílejí s něčím, kdy jdem. to víš, to asi pro jump než, no, nevím. Tady možná, jo. Tady tím směrem jsme možná ještě ani nebyli, no, New Landmark. Kudy jsi tam dostal třeba? Přeskočil přes zeď. Jo, ne. Tam byl shooter u té zdi. Jo, asi až tady, no. Ty píčo. Jo, já mám vlastně... Já nemám kalacha. Nemáš. Už tady jsi ty? Jo. Jo, já jsem to s tím plamenometem nabral. Jo, to jsme zase tady. No, já si myslím, že ne zase, ale... Že to prostě, vole, opakuje ty, no. Military rifle. Pěkně, no.
Já mám třeba i hlad i vole mrznu, to je extrém třeba, to je rychle už. Tak tady je ten. Musím, tady je jídlo u mě, potřebuješ taky? Moc ne. Já ho beru. To je tamhle Jsem to. to červený. Je tady a jídlo, dobře. Ale hovno, drž hubu. No, já to rozdělám asi. Už se ani nemůžu jíbat, ty vole. God, feel my hands. Si... Need a fire. Když jsem to rozdělal, ono akorát spadla do té animace třeba. Back in my hands. That's a good sign. Tady nahoře nic není. A co jsou tamhle to za 4 ruiny pochcaný, vole? Tamhle to. Takový ten most. Inventory upgrades available. Takhle. Já jdu od toho něco nejdřív pryč, já se začnu hladovit tak chvíli to věci. A jako jo, to je asi nová alokace, no, ale jen to tady vypadá. To máš red dot? Ne, jsem nedal. Bylo té pušky třeba 100 nábojů, jak s tím vůbec nestřílím jsou. Jo no. Jenom není vůbec vylepšenou, ale asi píči, bych si mohl trochu najít, když používám ten Gold Fang, tak prý ne. Jsem vlastně všechno vyházel do toho nitra. Dobrý. Tak. Dobrý, už se jíbo. Už dlouho nebyla noc, nebo byla? Teď když skončila, vole. Oh, ok, no ani nevím. Jak si na to věš? No to jako nevyjumpuješ, Laro, jo? Jo, počkej, možná. Jo. A jo, nejsi Lara, nelži. Kap. Potřebuješ kůže normálně? Jako celý tohleto, co to je, kurva, jako? Tady prostě není nic? Není to docela shit chili. Oni proto dají speciální obrázek a není tu nic? A to asi má tady něco být. Možná se tam můžeš trochu i zahrát, třeba v těch ruinách nebo něco, já nevím. Já nevím. Ale jaj. Kůže? Kde to byly, no, to je šlo. Jdou, kde seš? No, že... Jaj. Tady jsem počítal, no, dobrý. No, tak já asi jednu. Nevím, no, asi bych to obšlívnul, je to takový repetitivní dost, no. Jo, můžeme se na to vykašlat už, no. Aspoň budeme mít víc bodíků, kap. Kde je nějaký extrakt tamhle k tomu táboře? Vím, no, nebo jestli chceš zkusit najít jiný. No, asi no, ani půjdem. Ani nevím, na jakém jsme dnu. Nevím, 9-10 něco takového asi. Jako jo, s tou lampou je to nice běhat v noci, no. To už se vlastně nedostaneme, no jako ne, no. A třeba ještě umrznu, než tam doběhneme, jako. Chceš si vzít lampu do ruky? No. Mám, no. Máš zase hlad? Jako já mám to v půlce, to doběhnem snad ne. No celé. Piči. Pěkně. Takže jdem rovnou, hrožněš to, nebo? No, doufám, že na to spíš mám věci. No já mám, když tak.
Jo, ono to bude trvat, než to sem doletí, kámo. No, ona to ani nezapálila hlavně. Já potřebuji to jídlo. No, to je jako jo. Tak to musím zapálit, já? No já nemůžu. Podle mě kvůli té vádnici to nejde. Tak hledej jídlo. A když umřeš, tak to bude stejný efekt. Já mám taky třeba hlad, jako, takže... To už je asi fuk, když tady vůbec nic není, jako absolutně. Tady byla někde číča, vole. Já jsem ji tady slyšel, ale... Rip our game. We fight. No, to je hezký, ale... Nejsou tu vůbec žádné zvířata třeba. Tady je keřík jenom. Got to find Si vem, já běžím pryč. No ale tady jsou vojáci, jako vlastně. Taky postřílej. Okay. Taky tady mám vojáky. But it's a start. Jo, už je zabím na jednu i přes helmu, vole. Ale jídlo prostě není. Tamhle. Ty kolik jich tu je? Já už aj mrznu třeba. No já třeba mrznu taky, no. Co ti jebe? Dost chlapcí, vyserte se na to, on se zabil sám. Ty střelíš ty? Ne. Ne. Tak je ty stejné. A dost? Já se nemůžu ani hnout, vy kundy. No, já jsem asi mrtvej třeba. Jak to mám strašně moc. No, jako, si tak no. That helps. Still Strašně moc have to vojáků je u get mě. more. Nevím, za to doběhneš. Je tady hnedka barel, teda vedle. Ale jako, jsou tu asi 4 vojáci a jakoby no. Docela, Bych to musel trefit, vole. no. Tam je, běží další, jako. Já mám třeba 20 sekund. Ale jakoby, ještě to byl jeden normálně vzadu. 3 jsem zabil. No. Myslím, že byly 4, nevím. Tady je každopádně ten extrakt taky. Mě to sežralo ty surky, já na to nemám už. A to Nevím, proč zkusím. mě to sežralo, vole, když jsem to nezapálil. No já nemám látky, no. Já nemám Mně nic. chybí jedna. Já to dá látky, ne? Si tady poberu. Ty jsou ještě Nedá, 2, no. no. Mrtvoly? No to látky ale nedává. Jo, teď je to dalo, já to budu zkusit. Že se to nechce třeba jenom ve dne, nebo něco, nevím, no, co to je. Aha, I see your tak je. signal fire, Lara. We're inbound now. Defend the extraction, vole. Skvělý, no. No jako já mám hlad třeba, jako ale. Sem běžej to, vole, čičiny. Tak si ji sežer. Já jsem ty jedným Jo. střelil hlavu na jedničku třeba. I see the extract. I go. A už je tu? Jo? Jako. Bylo rychlý, jsem čekal, že to bude delší. Nás zabijet třeba. Přistane na nás, vole. To. Tak nic. To Jonah? To bylo. We're clear. Let's go. Takže. That's one hell of a haul you got. Trinity's gonna have a hard time catching up now. Když třeba přijde, tak poslední 4 dny jsme nenašli ani jeden artefakt, vole. Ty 2 bodů. 400k. No. To možná dáme. No. Dobrý, jako na zkoušku dobrý. Lagovalo to teda jak zmrt.
To jestli takhle bylo i ve vydání, vole, tak nechápu, proč nemohl vůbec třeba dělali. To jsme jako To bylo dostali hrozný. za každý artefakt balíček, ne? Ne, za každý ne. Za každých 5 podle mě. Máš. Dobrý, continue. To bude ten výpis skvělý. God. 90. jsme zabili dohromady. Hodinu a půl. 98 minut. Hmm. To je skoro týpek na minutu. Našel jsem všechny šiltry. jo. Máš víc artefaktů. Escaped. Yes. Mám teda větší damage penaltu. Tady na konci jsem dostal na píču strašně. Dobrý jo, tak já dám ještě next. Tyhle to bude to dlouhý výpis, ty víče. Já po čemu to je, přesně, vole, to jako... Jsi se podíval, ne? Ne, jestli ten druhý nekecá, co ho zabilo, vole. Když ho zabijeme dvě, tak pak uvidíš, že se zabil pádem. Down Choconilla. Jsi zabil sám, vole? Ne, podle mě ne, ty zastřelil ten týpek blízka, nevím. On možná spíš bouchla lampa u mě. Možná to tam u tebe nic nepíše, totiž jak si umřel. Koukám, no. Koukám. Možná mi downula ta lampa, co tam bouchla, no, tam byly asi 4 lampy a oni pobuchali všechny dementi. Já jsem litnul Signal Fire, ale ne to, no. Prostě nepřiletěli, rozumím. A to fakt bylo kvůli té vánici, no. Asi jo. Ono to tam píše, i když začneš startovat, freezovat a tak, vole. To jde. Next Máme day. 7400 pozici. To jde. Jo, že? Ty jsem na to koukal. Asi to nikoho nebavilo tak dlouho. Jsme je docela přefarmili. Oni 50k mají. Ty dali tak jednu jeskyni, na 2. Jo, no. Dobrý, ale no. Co mě to zkusili? Ty jsi dal do lobby? Dal jsem to také. GG, no. Pár, aspoň těch pár achievů to káplo, ale teda mohlo by nás to odpovědět. Co vypla ta hra celá.